Milí zahradníci, rozmilé zahradnice, vítám vás u druhé řady zahradního dobrodružství. A dneska tady mám Katku, Katku Horáčkovou na rozhovor. Ahoj Katko. Ahoj Majdu. <laughs> Moc si vážím toho, že jsem první rozhovor, jo. Já děkuji. Je, děkuji. Já jsem totiž tady jsem totiž tady, úplně skvělý otvírák. Jo, myslíš? že? Hmm, taky myslím. Já myslím, že načnem spousta věcí, které pak můžeš ještě 12 let rozvíjet <laughs> se zbytkem <laughs> rozhovoru. Hmm. Katko, když uh, by tě náhodou někdo neznal, představila by se s nám? Uh, jo, tak uh, vlastně já se věnuju uh, asi nejvíce věnuju o světě toho, aby lidi se nebáli začít uh, pěstovat nějaký jídlo, uh -huh. uh, sbírat věci, já říkám, v divočině, ale tím může být i okraj nějakého parku, samozřejmě bezpečného nebo na kraji lesa uh, s tím, že uh, zároveň. S přináším, nebo přinášíme ve spolku vlastně, mm -hmm. který máme, uh, přinášíme ty informace, jak se vlastně posunou v tom vzdělávání. Takže když už se někdo rozhodne prostě začít sbírat divoký listí, tak aby věděl, kde se o tom dozví, kdo mm ho -hmm. to, to naučí. A, a to se vlastně týká těch témat prostě přírodního stavění. Takže když mm -hmm. někdo se rozhodne prostě žít ve zdravým materiálu, tak zase máme na webu nějakou knihovnu prostě doporučených míst, kam se dostat dál. No a to, a to celý vlastně spadá pod takovou hlavičku nebo deštní, který se říká ta permakultura, že jo? Mm, protože, no, jasně. protože to je vlastně ten obor, toho trvale udržitelného života, aby jsme tady byli nejenom my a naše děti, ale jak se říká, podle toho starý horčení těch dalších sedm generací po nás. Mm -hmm. Takže já jsem si k tomu nějak našla cestu, pak jsem zjistila, že to má nějaký zastřešující název, takže teďka jsem ta permakulturní aktivistka, zahradnice, někdy se říká permakulturník, mm -hmm. někdy se říká permakulturista. A a tak, no to je trošku jako kulturista, že? To je přesně kulturista, protože ta permakultura je samozřejmě o tom chovat se tak, že si bereme jenom to, co nám vlastně vystačí dlouhodobě. Je to vlastně život v rámci toho přirozeného omezení. My jsme prostě na kulatý planetě, která nemá prostě přístavbu. Takže vlastně se snažíme vnímat ty zdroje v rámci toho omezení. To znamená, nejsme rozežraný, v žádném směru. A ta kultura v tom slově původně bylo z toho anglického agrikultura, takže pěstování jídla nebo teda zemědělství. Ale čím dál víc, samozřejmě, se to týká toho, jak žijeme jako lidi. Všichni potřebujeme něco jíst, musíme se chovat k té půdě tak, aby nám něco dávala ještě dalších, teda hodně, hodně generací. A je to vlastně i o tom, jak se chováme k sobě navzájem. a jak, jak se chováme lidi, jako, jako to společenské zvíře vlastně. No, já jsem vlastně k tomu teda, když, když trošku zabrousím, tak se k celému tomu tématu udržitelnosti jsem se dostala přes vlastně ochranu zvířat. To bylo to první, co mě, Aha. Co mě začalo zajímat jako nácti vlastně, jakože ty zvířátka chránit a potom je nejíst, teda mm -hmm, a to samozřejmě mm -hmm. a pak navede k tomu, tak jak to jde jinak? teda, aha, mm -hmm. tak se člověk musí naučit trošku něco o tom jídle a trošku vařit a mm -hmm. sbírat ty věci bezpečně. Znamená to, že jsi vegan, teda? Já jsem vegan už dlouho. Jak no. je to dlouho už? Jo, to právě ten přechod z toho vegetariánství na veganství, úplně nevím, ale prostě vegetarián jsem od 15. Mm -hmm. a myslím si, že kolem nějakého 20. 20 něco prostě jsem se stala veganem. Mm -hmm, takže, vegankou, od vlastně už, uh, takže od té doby vlastně Takže doby to nejím a jednu dobu jsem byla jako hodně radikální a teďka mm -hmm. to mám tak, že když prostě přijedu někam, kde někdo z vlastních vajíček prostě slipiček, mm -hmm. který se mají fakt dobře něco upeče a hrozně by ho ranilo, že si to nedám. Prostě jo. jak si to dám, z toho neumřu. Mm -hmm. Ale na tom líko mám určitě intoleranci. To jsem zjistila, že když jsem přestala jíst té výrobky, tak jsem vlastně fakt ulevilo mm -hmm. hodně věcech, Takže to, to bylo taky příjemný, ještě zjištění mm -hmm. k tomu. Takže tě to vlastně mm. nějak neomezuje. Necítíš, že by si byla nějak omezená v tom, že ses rozhodla nejíst vajíčka a Ale vůbec v dnešní, v dnešní době. Je, prostě je to největší trend prostě jíst ty veganský věci a jsou hlavně chutný, mm -hmm. že a Tenkrát, když já jsem se stala prostě vegetariánem v těch 90. letech, tak pak jsme jedli rohlík a horštici, jo. Jasně. To byla jako nuda. To bylo samozřejmě omezení a to by člověk trpěl. Mm -hmm. Ale dneska, dneska prostě ta škála je široká, ale zároveň zase je potřeba si k tomu neulítnout na tom, že my si dneska můžeme koupit kdykoliv cokoliv, ano. jakože ovoce, zelenina celý rok, každý ano. den, stejná nabídka, tak to samozřejmě nedává smysl, že jo. Uh -huh. Takže zase do toho je potřeba zapnout ten rozměr, že jíme sezóně, uh -huh. sezónní věci uh -huh. a lokální věci. Uh -huh. No a tam se to vlastně u mě potkalo s tou Ayurvedou, uh -huh. která taky mě prostě našla v nějakém v stádiu toho mýho um, aktivismu, dá se říct, uh -huh. a... Tam se říká hodně podobné věci. prostě, Když chcete žít zdravě, tak je potřeba být v souladu s těmi přírodními rytmy, ano. protože ta Ayurveda to posunuje ještě na ty kosmické rytmy. Aha. Jo, to je vlastně to, co nás ovlivňuje. Proto se pak díváme na ty planety a třeba ní dny. To pak zase zpátky mm -hmm. nás tahá do prostě mm -hmm. ty zahrady. Je to trošku něco jako biodynamický zemědělství? Vlastně ne? jo, vlastně. Uh, vlastně um, pan Steiner vycházel docela hodně z těch védských textů mm -hmm. a právě zrovna ty výsevní dny a to ovlivnění planet na nás jako na lidi a na ty živly v těch rostlinách mm -hmm. je přesně vychází z těch véd, to je vlastně ano. těch živlů, prostě země, oheň, vítr, voda. Mm -hmm. mm -hmm. No a z tohohle pohledu prostě dává smysl, že studený věci, jako je mm -hmm. ovoce a listí, jíme v létě, když je horko. Ano. A u nás, když je zima, protože mm -hmm. my jsme v tom mírném pásmu. No, mm -hmm. My jsme ano. prostě tam, kde se mění to počasí. A, a v zimě prostě je dobrý pro nás jíst ty polívky z té zeleniny a, a dělat si to prostě teplý, to jídlo. Mm -hmm. no. Ale taky jsem si jako prošla období, když jsem byla syrovožrout. No jo. jasně, klíčili jsme úplně všechno. A, to, je ale, dobrý. No, <laughs> to znamená, uh, že si jedla mm. roztravu, která není uh, zpracovaná teplotou vyšší než 40 stupňů, jestli to dobře... Vyšší než 45. I 45 do mm -hmm. dokonce. Protože při teplotě myslila. 45 stupňů se vlastně zabíjí většina enzymů. Aha. No jenže my jsme to tenkrát zachytili v takovým jako úplně jako hloupým způsobem. Aha. Takže nejsem jenom ta chytrá horákyně, Možná jako já tam směřuju, dneska už je to dobrý, ale <laughs> samozřejmě <laughs> jsem si prošla těla blbostna. <laughs> takže my jsme třeba dělali takovou blbost, že jsme si, že jsme tou dobou třeba opravovali dům, jo. Mm -hmm. Takže jsme si koupili konvenční chleba, protože tou dobou jsme měli rozbouranou tu pec. Ano. Na to jsme si dali tu hořčici, kterou jsme si teda vyrobili z té svý hořčice vypěstovaný. Aha, ano. A na to jsme si dali klíčený zrní od biofarmáře, to znamená, to bylo žito nebo nějaká pšenice, jo. A tou dobou nic ho nebylo, ještě nebylo listí, Takže Aha. samozřejmě jsme si mohli dlouhodobě vypěstovat nějakou, jako mm -hmm. vlastně, nutriční chudobu. Jo, naštěstí nám to došlo, no to že jo, nám z toho to, není to, dobře, to, to, ale. To takže fakt jako všeho smírou, Ta střední cesta je prostě uh, je důležitá, ale já jsem teda v něčem ten radikál, že prostě nemám mm -hmm. to auto. Prostě odmítám ho mm -hmm. mít a nemám, mm -hmm. neumím řídit prostě. Nelítám, letěla jsem jednou za život prostě a to mi asi stačí. Jasně, dlouho. Jasně. Takže ten radikalismus si myslím, že pro nás na té severní polokouly, kdy prostě máme ty zdroje, máme ten dosah a na každýho z nás vydělává prostě mm. uh, vlastně z toho uh, energetických otroků ano. někde. Mm. Myslím si, že my máme velkou zodpovědnost k tomu se uskromňovat vědomně. Mm. Mm. Takže tohle vlastně byla ta tvoje cesta. Ty jsi nejprve uvědomila nějaké napojení dejme tomu na tu uh, živočišnou říši, na tu přírodu. Uh, z toho plynulo vlastně to, že si nějakým způsobem omezila sama sebe mm. a, a rozhodla si se, že nebudeš jíst, uh, nebo že budeš jíst jenom rostlinnou stravu. Mm. Tam ty začátky teda byly zajímavé, a možná i pokračování bylo zajímavý. A dostala si se přes tady tu cestu vlastně k tomu, že si začala pěstovat vlastní jídlo, je to jo, tak? přesně tak. A hmm. Propojila si to vlastně s tou permakulturou hmm. všechno, že jo? Je to vlastně cítění vůči těm zvířatům, hmm. protože to nás taky permakultura učí, že to je cítění s přírodou a se zvířaty. Hmm. A, uh, a i s těmi lidmi, že jo? Protože lidmi? já jsem samozřejmě měla takový období, kdy mě hrozně štvaly ty lidi, co dělají ty blbý věci. Ano. Že jo? A to si myslím, že máme všichni, co, co občas najdeme nějakou, nebo co v mládí nejspíš, tak jako všichni najdeme nějakou jako ideologii, jo, nebo nějakou uh -huh. nějakou, nějakou určitě, něco. Určitě. Uh, a tak mě to prostě štvalo, že jo, ty velké korporace uh -huh. a jak to, že to ty lidi nevidějí stejně jako já, no tak mm -hmm. z toho pak taky se nějak jako obrousíme asi. Mm -hmm. A pak už toho tolik nehla, nebo takhle, aspoň u mě to tak bylo, takže pak už jsem toho tolik nehlásala, mm -hmm. že to unavělo někoho přesvědčovat, že jo. A, a šla jsem dělat to, co dávalo prostě smysl mě A naštěstí dost, dost lidem kolem, takže mm -hmm. Um, tak dneska já si myslím, že to je velký hnutí samozřejmě. Mm, Celý mm, to, um, celá ta soběstačnost, udržitelnost, uh, taky permakultura. Mm, já se v tom pohybuju hodně moc, takže samozřejmě je to moje bublina, myslím mm, si, že každý o to zajímá, mm, jo. Mm, jasně. Um, ještě tam úplně nejsme, ale co se třeba týče toho, toho nejedení masa, tak ty, mm, tak ty procenta stoupají. Určitě jako i u nás. Já to třeba sleduju hodně, mám nějaký navázání mm, prostě na Británii. Tak um, tak tam to jede dlouho a my jako společnost, jak jsme ty zvířata společenský, mm -hmm. tak pořád nás tahnou ty, ty vzory, jo. takže prostě když Paul McCartney začne prostě už 20 let tady hlásat, Jestli. že nejí zvířata, tak to má jiný dosah samozřejmě, Jestli. než když my to tady říkáme jako aktivisti, jo. tak tak furt čekám na ty celebrity, který začnou trošku víc, jako se o tom bavit, no. Mm -hmm. A když se vrátíme teda k tomu, uh, ty jsi trošku naťukla právě tu soběstačnost. Mm. Je pro tebe teda permakultura uh, zároveň na nějaký soběstačnosti a uh, jak ty vlastně permakulturu v tom svém životě nějak aplikuješ, nebo jak ji žiješ? Mhm. Mm takže, co pro tebe vlastně ta permakultura znamená? Jo. V tom tvém pojetí, každodenním. Mm -hmm. No, myslím, že to je jako těžký vořech, takhle těžký si to Těžký vořech, jo. No, dobrá, dobrý otázky, uh -huh, majdou. Uh -huh. super. <laughs> mm. No, já, já bych si přála vlastně, aby ta permakultura neznělo, že to je nějaký omezování uh -huh, se. Uh -huh. jo. Je to určitě vnímání té hojnosti. V rámci toho, co mám, takže když se podívám na to, že jsme tady prostě někde ve střední Evropě, střídá se nám tady jaro, leto, podzim, zima, tak by se dalo říct, že teda můžeme pěstovat jenom někdy. No ale my jsme dneska už jako tak technologicky pokročilí, ano. že um, dokážeme si třeba postavit něco jako je skleník nebo foliovník ano. nebo něco. S čím jako nastavíme tu pěstovací sezónu. Jo? A teď ten, teď ten nelogický, to znamená neekologický rozměr, by bylo uh -huh. mít vytápěný skleník, uh -huh. uh, celoročně vytápěný, uh -huh. vlastně jenom ten skleník, Jasně. ale to pokročilé řešení, to permakulturní, který k tomu přidá ten rozměr, že topit jenom skleník je škoda, protože uh -huh. zase vystydne, uh -huh. tak ho přilepím k nějaký stavbě, protože ta stavba je masa nějakého materiálu, uh -huh. která může nasát to teplo a zase ho zpátky třeba jako vrací, jo. A nebo, kdybychom... ještě to možná řeknu, a nebo, mm -hmm. když už, tak bych na to vytápění použila nějaký jako přebytkový teplo třeba, jo, druhotně mm -hmm. třeba to, co mi vytejká ze sprchy vlastně, mm -hmm. jo, protože ze sprchy pořád teče voda, která má 40-30 stupňů mm -hmm. a ta se vlastně dá prohnat trubkou v záhonu ve skleníku. Mm -hmm. Takže takovýhle vlastně... Um, jako pokročilý, dá se říct, jako řešení, ale vlastně na jednu stranu je to pořád fyzika, jo? Uhum. A je to pořád vlastně vědomí si toho, že my potřebujeme s těma zdrojema a to je třeba to, čím ohřívám tu vodu, tak ten zdroj na to já potřebuji využít vlastně jako velmi rozumně. Jasně. Takže tímhle směrem asi. To znamená, když si to začala vlastně tím, že by bylo nelogický vyhřívat ten skleník jako takovej samostatný, tak proč by to bylo vlastně nelogické? Ne no, protože my, protože vyhřívám jenom jeden, protože mám jenom jeden důvod, proč používám mm -hmm. to teplo. A ještě většinou asi to tak je, že beru tu energii od někuď, kde e, nějakým způsobem... Mm, to vlastně není jako šetrný vůči životnímu prostředí? Jasně, ještě a... pořád, my se samozřejmě pořád bavíme o tom, že potřebujeme používat obnovitelné zdroje mm -hmm. a nejčastěji prostě ten obnovitelný zdroj by měl být tedy jako přírodně obnovitelný, což je mm -hmm. pro nás nejvíc to slunce. Jo? Mm -hmm. Takže když se podíváme jenom na to, tak jakákoliv stavba, kterou, nebo jakákoliv struktura, kterou přehodíme, prostě rourama a folí, tak tam se mi prostě, když svítí slunce, to teplo udělá. Jo, tak to je mm -hmm. pořád fyzika, mm -hmm. tak to ano. je fajn. Mm -hmm. Kdybychom to teplo měli získávat z fosilních zdrojů, kdy jsou omezený, navíc s mm -hmm. nima způsobujeme prostě CO2 a tak dál, mm -hmm. tak, tak tam vlastně je to, je to trošku jako neodůvodnitelný, abychom mm -hmm. to neudělali chytřejc vlastně. Jasně. Takže proto, jo. A vlastně si, dejme tomu, že bychom to tak řekli Zaděláváme vlastně na problémy do budoucna. Že jo. No a já myslím, že čím dál víc vidíme to, že uh, my prostě neumíme ty ty fosilní zdroje, to uhlí a tu ropu použít prostě dostatečně dobře. Mm -hmm, jo? Protože mm -hmm. je fakt dost možný, že za nějakých 20 let mm -hmm. my to budeme umět využít opravdu na 100%. A my to mm -hmm. dneska jenom pálíme, jenom aby pálí. jsme udělali vlastně mm -hmm. elektřinu. A zbytkový teplo někdy rozvedeme jako, jako teplár na někomu do baráku mm -hmm. nebo něco. Ale to je vlastně hrozně nerozumný, stejně jako mm -hmm. to uhlí. Jo? Mm -hmm. takže a to slunce svítí pořád prostě, mm -hmm. pořád mm -hmm. bude, jo, mm -hmm. tak, takže tímhle směrem se dívat. Je to hodně, je to hodně prostě o těch energiích. No a když mm -hmm. se teda zeptáš, jak, jak já žiju tu permakulturu každý den, um, no tak já zrovna tím, že jsem si vybrala prostě bydlení v domu, v baráčku teda, který mm -hmm. má malý okna, tak, tak pro mě nedává smysl předpěstovat sazenice, mm -hmm. jo, už prostě vyzkoušelo se, ty sazenice trpěj, Aha. Uh, mají málo světla, mm -hmm. navíc já občas nejsem každý den doma, mm -hmm. takže tam se mění ta teplota prostě, mm -hmm. takže sazeničky neprosperují moc dobře, mm -hmm. uh, venku ten skleník, ještě jsem na severním svahu, mm -hmm. takže uh, kdo by to tam vytápěl, když ani já v baráku netopím, že to úplně nejde. No, takže pro mě dává smysl domluvit se s někým, kdo má ideální podmínky, uh -huh. je pořád doma, uh -huh. to znamená někdo, kdo má rodinu s dětma, je pořád doma a uh -huh. má pěkný skleník, kde, který je otočený na jich. A to zrovna jako s chodou náhod je prostě kámoška o tři vesnice dál uh -huh. a já dokonce jí můžu dát svoje semínka, ona má teda svoje kvalitní, ale mohla bych jí dát svoje semínka, ona mi napěstuje ty kytky, já si to koupím a můžu pokračovat. A ten zbytek, co, co já pěstuju, se vlastně orientuju na to, co roste v úzovkách samo. Ano. Takže vytrvalý plavely, který za chvilku začnou vylejzat, prostě, že už teďka mm -hmm. obrážejí prostě nějaký kopřivy, ptačinec, žabinec. Mm -hmm. uh, já samozřejmě mám strukturu na zahradě, která je přehozená jako nějakou netkanou prostě textílí, ale tam je toho malinko třeba. Mm -hmm. a, a pak se soustředím na to, co roste uh, vlastně bez tady té pomoci třeba. Mm – -hmm jestli se dostáváme někam, kam jsme si přáli. Určitě, určitě. Mně se líbilo, jak jsi říkala, že vlastně máš kamarádku, která mm -hmm. ti ty sazaníčky předpistuje. Ty jsi vlastně říkala, že okolo sebe máš takovou bublinu jako lidí mm. a tak to je vlastně taky permakultura, že že vlastně si děláme jako vztahy mm -hmm. s lidma a že uh, každý možná umíme něco jiného, každý mm -hmm. máme talent na něco jiného, každý máme jiné možnosti, schopnosti a vlastně je výhodný uh, s těma lidma, který mají nějaké jiné schopnosti nebo možnosti, než mám já, vlastně vyměňovat ty zdroje, tak aby to bylo vlastně... Mm, Vzájemně prospěšný, mm -hmm. že jo? Tak, no, jasně. Takže, takže vlastně kamarádka ti dává sezeničky a ty potom třeba jí dáš nějakou úrodu. nebo... No pozor, ona mi prodává, to není, že si jako prodává. Protože mm -hmm. já třeba nemám, co bych s ní vyměnila. Ty nemáš jo? Zatím. Mm -hmm. Nebo takhle květinového. Jasně. Jo, ale chci říct jenom o tom, že e, probíhá samozřejmě nějaká směna. Mm -hmm. My to třeba někdy vyměníme za mastičky. Já třeba vyrábím mm -hmm. mazání mm -hmm. na ruce zahradníkovo, tak si to právě. prostě vyměníme. Mm -hmm. Ale jinak je úplně fér, že zatím prostě máme ty peníze. Jasně. Potřebujeme občas třeba zaplatit prout, tady svícení ve studiu taky, každý něco máme. Počítače furt používáme, musíme platit. Takže peníze nejsou prostě špatný od, mm -hmm. od přirození. Mm -hmm. Musíme používat rozumně. Já jsem si vlastně trošku navykla, teďka to je vtipný, jsme se bavili nedávno, mm -hmm. že když se třeba jedná o finanční ohodnocení, tak na některé věci je jasná cena mm. a na některý, kdy je mi to prostě divný, jo, protože mm. to jsou třeba zrovna kamarádi. Tak, tak dávám rozpětí. Tak řeknu, hele, tak dej mi prostě mezi 200 a 400, nebo prostě mm -hmm, dej mi mm -hmm. mezi 500 a 1000 za něco. Jasně. A mám tu zkušenost, že ty lidi častěji dají to vyšší číslo, mm -hmm. anebo to chtějí ještě přeplatit. Mm -hmm, a já může... to mám úplně stejně, jo? Jo. protože si fakt vážím toho času a toho mm -hmm. umu, co ten člověk umí, mm -hmm. co já neumím. jako jo? Já neumím vést rozhovor, já jsem z matkař, nemám tady strukturu, ty jsi krásně připravená. <laughs> jo, stejně jako neumím opravovat auta, no tak ani ho nemám, to je jasný, ale mm -hmm. spousta věcí, co mám doma, Jasně. Snažím se teda mít těch minimum, abych ty věci mohla uh -huh. opravit, ale uh -huh. něco přeci jenom ne. A vážím si toho, že někdo má to Jasně. to um, vybavení a i tu i tu zručnost, tak tak tomu za, tomu člověku zaplatím vlastně uh -huh. královský. Uh -huh. A myslím si, že tímhle my vlastně jakoby rušíme tu moc těch peněz nad náma, uh -huh. když si, když si to vlastně jako do dovedu někam, že? Jo? Uh -huh. No. Tím, že tím, že dáš tu možnost do rukou toho člověka druhého, aby ohodnotil. Uh, tu vlastně moji práci, práci a tu... nebo tu službu, uhum. a tím, že vlastně dám, dám víc, než vlastně smlouvat o nějakou slevu. Jako vlastně Rozumím. to nechceme. že jo? My jsme uhum. A to, co říkáš o těch vztazích, to je strašně důležitý. Uhum. že my jsme společenský zvířata. Nepřežijeme jako jednotlivci, přežijeme jako skupina. To se potvrdilo milionkrát. Prostě, když je nějaká krize, tak se lidi semknou a, a najdou nějaké řešení vlastně. Mm, takže je potřeba. Um, já myslím, že je těžko jako nějak, jako budovat vztahy, to se, to se prostě musí dít nějak jako přirozeně, mm. jo? ale vlastně jako nehy, nevyhýbat se tomu. Um, Když no. si to tak představím, tak vlastně ty mm, ve chvíli, kdy um, ty peníze používáš jako něco, co skutečně ohodnotí um, co skutečně ohodnotí tu danou, a teď já přemýšlím nad tím, jestli říct, jako komoditu, vlastnost, Prostě hodnotu mm -hmm. a tak vlastně dáváš najevo, co je pro tebe důležitý. A ty peníze mm -hmm. vlastně opravdu skutečně používáš na to, aby si podpor podpořila to, co uh, pro tebe tu hodnotu má, že jo? Protože když mm -hmm. ve chvíli, kdy se neustále snažíme tu cenu hm, snížit, dostat slevu nebo. Hm, snížit výrobní náklady, uh, tak mm -hmm. že využíváme, dejme tomu, třeba neekologicky šetrný, uh, levný prostředky, no. levný plasty, levný mm -hmm. materiály, levnou pracovní sílu. Mm -hmm. Tak jako kdybychom říkali, my se toho vlastně vůbec jako nevážíme mm -hmm. a no. uh, dáváme dáváme vlastně hodnotu na ty nesprávný Vlastnosti, mm -hmm. nebo já nevím, jak to jako popsat. No, no, když to, když řekneš, já si jako vážím tvýho času, vážím si tvých znalostí natolik, že já ti prostě chci dát ještě víc, než jsi řekla. Mm -hmm. <laughs> tak vlastně si myslím, že jednak dáváš najevo tomu člověku, že je pro tebe důležitý, nebo to, co dělá, je pro tebe důležitý. A zároveň si myslím, že si tím člověk sám sobě dává najevo, co je pro něj důležitý. A rozmyslí si tu. Hmm, investici. Přesně a to, a to plávě vlastně buduje ty vztahy. Jo? Mm -hmm. ten, ten, ten vlastně ta, ta vazba, ta výměna je chtěná potom. Ano. jo? Není to, že někdo upachtí prostě nějakou půl hodinu s tebou, ale vlastně mm -hmm. se na to bude těšit, protože ví, že z toho vlastně jako nevýjde nedoceněný. Mm -hmm. jo? A prostě hold, máme peníze jako jeden způsob oceňování jasně, se, samozřejmě druhá je, pak se buduje prostě nějaká důvěra mezi lidma a tak dále, že jo. a to jsme teda trošku mm -hmm. jako mm -hmm. od toho. No um, ale možná jsme se trošičku dostali mm. k tomu, uh, protože um, samozřejmě chceme mluvit o nějaký um, permakultuře, ale mě moc uh, taky zajímá nějaký jako koncept teda soběstačnosti a myslím si, že to spolu souvisí vlastně dělat věci, které s náma souvisí natolik, že mm -hmm. děláme dobře. Mm -hmm. Teď jsme se bavili teda o tom, že tady ty věci, co potom děláme dobře, co jsou nám vlastní, je teda potřeba taky ohodnotit. Mm -hmm. A když se to děje navzájem, tak my vlastně potom můžeme dělat to, co nám jde dobře, dělá nám to radost, nějak nás to nevysiluje a asi přinášíme nejlepší hodnotu. Mm, okolí, přesně, že to je nakažlivý samozřejmě, mm. jo, když potkáš člověka, který ho baví to, co dělá, tak prostě mm. chceš být v té atmosféře mm. vlastně, nebo chceme být v té atmosféře, jo. A vybavuju si přesně jeden citát, že jo, ten zakladatel permakultury byl Mollison David Holmgren a, a jedno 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 torčení, vlastně on říkal, jakmile najdete to správné řešení, nebo mm. budete na té správné cestě, tak mm. se vám začnou akumulovat zdroje. A to platí mm. jak na zahradě, tak i v tom životě, jo, mm. že když vlastně najdete tu svoji cestu, a to je zase to, co tomu říká ta Ayurveda, jo? prostě najdete si tu svoji cestu, oni tomu říkají dharma, že jo, ten svůj způsob, jak ty věci děláte, tak to potvrzení bude, že, se, že lidi budou chtít s váma ty věci dělat v tom lidském rozměru. To je hezky. Jo, budete vlastně trošku zavaleni prací, uh -huh. a protože bude znát, že, že tohle vám jde, že to děláte správně prostě. A kde to by se kumulují zdroje? No všude. <laughs> Nejvíc teďka v telefonu. Kde se mi, samozřejmě, tak fyzicky se kumulujou zdroje vždycky jako pod kovcem, jo, takže, uh, ale to není úplně, že bych dělala věci správně, když prostě štípete dřevo a padá vám to prostě z kopce k sousedům, tak, tak musíte za těma sousedem si to vyzvednout. Tak to je třeba ono, ale uh, vlastně to tak asi je trošku, že, že člověk je tak, tak jako nakažlivý, hmm, že, hmm. Um, no, um, teďka úplně nevím, jak z toho vybruslit vlastně, jo. Uh, ne, já si myslím totiž, že si ti právě kumulují ty zdroje aspoň z toho, co jak tě znám. Právě v těch zkušenostech. Jo. Ty jsi tady začala na začátku mluvit o tom, že jsi mm -hmm. uh, třeba rozhodla um, omezit nějak uh, rostlinou stravu, nebo omezit se na rostlinou stravu. Mm -hmm. a, a ta cesta vedla vlastně přes uh, různý chleby z hořčicí, až po to, že si vlastně pěstuješ vlastní jídlo uh, ekologicky šet, šetrně, permakulturně. Uh, začínala si se to učit u nějakých jako, uh, svých asi guru na různých kurzech, asi ne, a a vlastně dneska máš zkušenosti takový, že sama ty zkušenosti předáváš. Takže jo, já no, si vlastně máš pravdu. No, to tak tak, takhle. Je, tak velká, velká kumulace u mě, je ta, ta krabice, nebo ta bedna, vlastně ta truhla, mm, ta truhla mm. s těma semínkama. To mm -hmm. je vlastně typický. Ty máš truhlu semínky? No jasně, no, to je prostě to, jako to, to uh, ta je truhla, která má šuplíky a přihrádky, a ta mm -hmm. je plná toho osiva. Mm -hmm. A to je vlastně úplně nejtypištější příklad, jo, že mm -hmm. tak, když se tohle naučíte, tak jako když se semenaříte, tak víte, že toho máte ty pytle. Ono vám to vydrží, vlastně třeba salátu na nějaký další pět let, nebo rejčata vám vydrží prostě deset let dobrou klíčivost. Takže, takže to určitě, a to samozřejmě je čím dál víc zajímavý teďka pro lidi, to je super, takže vznikají různý další prostě, že jo, iniciativy semínkovny a výměny a bazary, tyhle věci, což je, což je dobře, burzy prostě výměny tohodle. A, takže to je fajn a vlastně někdy se člověku nebo někdy se může nahromadit vlastně jako Zájemci, který, který chtějí přijít pomoct, mm -hmm, což je fajn, mm -hmm. tam je zase potřeba mít takovou trošku rozměr, um, aby člověk věděl, co, co, co spolu budete dělat nebo Jestli. budeme dělat, aby se polovina necítila nevyužitá. Že jo? Mm -hmm. Tak to třeba potřeba prostě pak nějak jako korigovat. Um, No, takže tak, takže mě se asi teďka jako hodně hromadí kontakty, no, dá se říct, kontakty jako na ty lidi, jo. Jo, jo, tak jo. Tak právě se snažíme vlastně, nejsem sama určitě v tom, tak se snažíme v tom dělat nějaký prostě jako trošku pořádek, aby ty, ty lidi se správně prostě našli mezi sebou. Mm -hmm. no. Takže buduješ vlastně teď takovou síť um, lidí, dejme tomu. No, budeme to ve spolku, že jo, Permakultura CS, tak tam je uh, tam nějaký rozcestník. Na webu jsou tam prostě odkazy na studijní materiály, odkazy na lidi, co prostě v regionech jsou, jsou aktivní, um, aby vlastně se vzájemně našli ty lidi s těma informacemi, to si mm -hmm. myslím, že často potřebujeme a aby se to nekumulovalo jenom tady kolem Horáčkový, mm -hmm. že jo, která taky občas chce být doma a mít čas si přečíst ty knížky, co mám v knihovně. <laughs> tak aby se to vlastně tak jako posunulo do těch regionů, jo, protože jsou všude mm -hmm. samozřejmě jasně zajímaví a, a schopní lidi, kteří taky potřebují pomoct. Mm -hmm. Tak, tak aby se vytvořily takové regionální jako buňky, ale hrozně vlastně jako ne, ne jako z hora, jo, to, to se mm -hmm. nedá udělat z hora, to prostě no, to se tak jako organicky vlastně děje, mm -hmm. no, takže mm -hmm. my, my jako spolek můžeme tomu dávat ty nápady, že udělat prostě nějaký dny otevřených dveří na těch místech, nebo uh, vyzvat lidi tematicky, třeba tenhle měsíc se bavte o tomhle, mm -hmm. uh, třeba pro ty začátečníky, jo, ty, co už, ty, co už pak jako jedou uh, sami, tak uh, tak se prostě rozvinou úplně sami. A protože vlastně um, se díváme i na to, uh, na to téma uh, příprava na krizi, jo. Mm -hmm, uh, není to mm -hmm. úplně populární téma samozřejmě, ale i v tom permakulturním designu, což taky je vlastně nějaká disciplína, která se nejdřív dívá vlastně na to, co je kolem, potom na potřeby toho člověka mm -hmm. nebo té komunity, co potřebuje. A pak teprve navržuje nějaké řešení v tom prostoru. Tak je jedna důležitá kapitola a to je vlastně... Bejt si vědomí těch nějakých katastrof, které můžou přijít mm -hmm. na to místo. Mm -hmm. jo? A někde Jasně. je to prostě vychr, někde je to povodeň, když jste někde u vody, někde je to oheň, někde to samozřejmě může být energetická krize, mm -hmm. takže mít to, tu domácnost prostě třeba takovou, abyste si měli kde uvařit prostě hrnek horký vody. Jasně. Jo? v tomhle rozměru, ale v tom dalším rozměru, a teď jsem se v tom trošku zamotala, odolnost ke krizi. Jo, už vím. Protože když to pak vztahneme na možnost nějakého blackoutu, uh -huh. tak třeba nějaká naše mapa ukázkových permakulturních, permakulturních zahrad. zahrad, tak si ji nikdo ani neotevře. Jasně. Jo? Ale je potřeba, aby do té doby už bylo to povědomí, že hele, tamhle v Horní Dolní se tenkrát dělo nějaký, já nevím, tam bylo nějaký kosení, ne? Uh -huh. Přece, nebo Jasně. tam se vyměňovaly nějaký sazenice, tak pojď se tam podívat. Jo? A uh -huh. měli bychom mít v nějaké vzdálenosti, dejme tomu prostě 30 kilometrů, uh -huh. to ještě dojedeme na kole, že jo? Jasně. když teda budeme umět opravovat ty kola. To je fakt důležitý. <laughs> prostě, <laughs> jo, jo? Je důležitý. Ty, no. Tak tak vlastně si tam být schopný jako dojít a dojet podívat a být uh -huh. v kontaktu s těmi lidmi už teďka vlastně. No. Uh -huh. To si myslím, že je důležitý. Zase... A není to proto, že bychom chtěli být zahrabaný někde v jeskyni, uh -huh. ale myslím si, že to je dobrý um, vyrovnání toho přece jenom trošku zrychleného světa na těch sítích, hmm. jo, že máme pocit, že přesně víme, kdy spadne něco někde tamhle, kdy spadne lavina, prostě víme hned v okamžiku sekundy a zemětřesení. Na jednu stranu je to dobře, že to víme, můžeme zasáhnout, ale na druhou stranu um, myslím, že to ve nás vyvolává takový no. takový dojem, že se prostě podle, zařídíme podle všeho, jo, hmm. ale musíme taky občas ty věci odložit a jít prostě pěšky někam, že? Hmm. To je zase souvisí s tím, že jednu funkci by, měl zajišťovat, by mělo zajišťovat více prvků. Jasně, ty permakulturní zase. principy, permakulturní prostě tesat princip. úplně. Tesat je jako, do Kdyby byl čas, tak to tesáme <laughs> do kamene, ale <laughs> je lepší mít to napsané někde no. a žít podle toho. No vlastně, vidíš, občas to znamená... To... Uh, ano, permakultura.cs, zapsaný spolek, má web, který je plný uh, zajímavých informací, ale taky vydává permakulturní příručky klíč k soběstačnosti. A to my vydáváme. Který teďka. spolu teď editujeme. Píšem, no. hmm. uh, takže to se mi tak docela líbilo, že jsi vlastně zmínila, že uh, online věci jsou hrozně fajné, strašně fajn, uh, s, že si můžeme cokoliv kdykoliv vyhledat, hmm. ale mít takovou knížečku doma připravenou, mm. kdyby se, se cokoliv dělo, aniž bychom to chtěli jakkoliv m, přivolávat, nebo si mysleli, že to nutně musí přijít, tak to je taky fajn. Mm. Ono A... je fajn odpočinout těm očím, prostě tím, mm -hmm. tím textem na papíru, jo, protože všechny ty podsvícený displeje, to nás prostě láká, protože to, tohle prostě říkal můj učitel mm -hmm. ajurvédy a on má takový vhledy prostě úžasný účast, mm -hmm. že my jsme tenkrát jako améby z moře prostě vylezli za tím světlem. Mm -hmm. jo, a proto nás to hrozně láká, všechny ty blikátka, Aha, sedíte v hospodě, zajímavý, sednete si tak, to... aby vás nelákala ta televize prostě, co je tam za rohem, ale no. stejně tam ujíždíte očima, protože mm -hmm. tam je to světlo. Jo, prostě my tam my no, tam jako podvědomě jdeme, protože a když to přeneseš do toho do toho prostě duchovního světa, tak my jdeme za, za tím světlem, že jo? My chceme být ty osvícený a mít ve těch věcech jasno. V tom jazyce to všechno je, to je všechno, to všechno. úžasný, hmm, hmm. ale unavuje to ty oči vlastně. No, jo. A tím pádem oči spojený s játrama, unavuje to prostě ty hmm. játra. Takže hmm. jako dobrý, je dobrý mít ty knihy, prostě tiště. To je jako. zajímavé, vidíš mm. to. No a to si možná teda trošičku přihřejeme polívčičku, protože další permakulturní klíč k soběstečnosti plánujeme na téma právě permakulturních principů. Mm. A ještě, ještě ten to se... další bude o odolnosti, mm. právě. Takže no. to jsem vůbec zvědavá, kam nás ty nohy tam zanesou. No, no, já už mám spoustu typů, že my Maš. jsme měli valný schromáždění mm. a to, to je to ještě nevíš ani. No, to já ti to musím to přečít, ještě to my říct, že mm. jsme všechno vymysleli. Takže, takže to bude fajn. A zase to samozřejmě se nás vrací mm. k tomu, k té otřepané vlastně taky m, jako fráze, to není fráze, no je to mm, pravda mm. taková, že. Moudro. Um, moudro? Ano, to je takové moudro, že um, aby, aby věci byly vlastně udržitelné, tak nás musí bavit. že? Jo? Takže i my vlastně mm, v, tom, mm. v tom edičním týmu nebo vědovatelském týmu si musíme prostě, nebo tak si nacházíme témata, které nás mm. zároveň baví. Mm. Aby, aby i nás to vlastně posouvalo. A tentokrát jsme fakt vlastně udělali to, že jsme tak jako hodili tu otázku do pléna, uh, co byste vy jako čtenáři třeba chtěli, že jo. Takže jsme se jako pár lidí zeptali tímhle směrem. A bylo to právě ta odolnost. Mm -hmm, mm -hmm. Přesně, no. Mm -hmm. Mm -hmm. Uh, Katko, baví tě pěstovací jídlo? <laughs> Ošemetná otázka, samozřejmě, uh, ale, Počkej, ale, jo, nebo ne? ale jo, baví mě to, ale jako co je, co je víc, než když se prostě děsně snaží půl roku něco no, no. opečovávat, obcházet to na té zahradě a pak to fakt přinesete na podzim domů, jo, no, to je skvělý no, prostě, takže samozřejmě jako tahám ty věci očima ze záhonu, aby teda je tam musím dát, že jo. No. A, a pak kolem toho skáču a, a i když jsou to jako ty takzvané ty jako obyčejný brambory mm -hmm. ve slámě nebo ne já nemám se mám seno, no, jo, no. tak to prostě funguje každý rok. Ale mm -hmm. pořád je tam ten faktor, jako že nevíme, že jo? počasí totálně nevíme. U nás teda hryzec mm -hmm. taky jako nevíme. Hryzec. Takže je dobrý. Uh, co vám mám tak jako potvrzeno, že na těch na nových zahradách ty první tři, čtyři roky to krásně funguje, pak mm -hmm. se začne projevovat, že někdo si všimne, že tam jste a začne ano. vám to žrát, jo. No, takže je potřeba neusnout na vavřínech a ty osvědčené praktiky a techniky přece jenom a, a, opepřit i něčím prostě novým, mm -hmm. a inovativním, mm -hmm. takže trošku to tam změnit. Na přesně, začít dělat něco mm. jinak. Jako to pozorování je hrozně důležitý, to je mm -hmm. prostě číslo jedna, jo, v tom mm -hmm v tom procesu toho designu, tak uh, tam je potřeba pořád se jako dívat s otevřenýma, uh, nebo s takovým tím začátečnickým, mm -hmm. aha, někdo to ožral tak a kdo to je zase další? Tady brebera se namnožila, <laughs> nějaká vzácná brebera, to je skvělý. Tak co bychom na ní mohli pozvat a tak. Mm -hmm. Takže určitě. No Já samozřejmě z toho, z toho pohledu toho líního zahradnictví, no. tak samozřejmě úžasný je, když se člověk naučí ty plevely a víte, mm -hmm. že prostě jdete do lesa nebo na louku a tam se dá opravdu najíst. Tak, mm -hmm. tak to mě bá, samozřejmě, Jo ty vytrvalý, um, vytrvalý jedlí věci mm -hmm. vlastně. K tomu jsme taky sepsali samozřejmě klíč 13, doporučujeme tady produkt placement. Je to trvalky, tak, trvalky, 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 Budeme dělat taky dotisk. Ano, a mě, mě vlastně jako to, to co, by mě nejvíc, to, co v pořád mě nejvíc láká mm. a furt tam nejsem, je mít vlastně, mít fakt jako skvělou sbírku těch vytrvalých uh, jedlých kytek. Jo, já říkám kytky, myslím rostliny. Mm -hmm. Tak samozřejmě na jedné části zahrady, která není oplocená, my to uh, už zjistili srny, takže Aha. tam spolu spolupracujeme, že to pistu pro ně. Výborně. A ověřuju, že tři roky si nevšimnou, čtvrté už to začnou jíst. Mm -hmm. A na té druhé části, kde teda bohužel je hryzec ze spora a slimák ze zhora, tak to taky funguje skvěle, ale oni prostě taky se chtějí najíst. Jo. Jasně. Takže není to tak jednoduchý prostě dostat mm -hmm. se k pořádný sbírce něčeho, co, co jsou opravdu chutný listy. Že jako Jasně. jedlího je toho hodně, mm -hmm. jo, ale aby to bylo ještě chutný, to dobrý, to, zna mm. dobrý, to mm. znamená ne tak hořký brzo tak samozřejmě i ty tzv. predátoři přirozený mm. si to prostě všimnou, takže je prostě člověk pořád mm. kreativní a my nechcem zabíjet, že jo, ty tvory, takže musíme být taky kreativní. Mm -hmm. A proč vlastně nechcem zabíjet? My to mm. jako, mm. myslím, že posluchači zahradního dobrodružství už to vědí, ale uh, kdyby náhodou poslouchal někdo, kdo to ještě jo. neví. No tak uh, já třeba věřím tomu ještě navíc, tak my nechcem, te, nechcem prostě, uh, rozhodně nechcem trávit žádný brebery, mm. jo. Radši chceme pozvat ty přirozené predátory, mm, mm. protože my jsme tady prostě součástí koloběhu. I my jako lidi bychom se krásně mm. na konci života mohli rozložit a nakrmit tím spousta půdních mm, organismů, mm. aby teda to pokračovalo dál, tak to je skvělé. Um protože když vlastně začneme něco trávit, tak narušíme ten přirozený běh věcí a spíš se začnou třeba množit ty, ty neblahý... Mm -hmm. prostě. Začneme si tím dělat jiný problémy. Přesně, jo. A bohužel já teda, nebo bohužel, bohu díky, já samozřejmě ještě věřím tomu dalšímu rozměru, že nejenom ve hmotě to funguje, mm -hmm. ale že to prostě funguje i v té atmosféře, prostě mm -hmm. i v tom i v tom, co je nad tou zahradou, dá se říct. No. Mm. Takže když budu jako hodně naštvaná prostě na ty, na ty slimoše a budu je prostě stříhat, tak o to víc oni se budou fakt jako snažit. Mm. Jo. Takže já spíš se snažím najít způsob. Samozřejmě lidi, co jsou doma, tak si pořídí kachny a pak mm. se starají o kachny. Mm. Teda indický běžec, protože jak známo, um, když máte slimáky na zahradě, tak to není problém těch slimáků. Mm. Jo. Ten problém je, že máte málo kachen. Aha. Vlastně, taky prostě Aha. jako děsně, uh, uh, populární řečení vlastně, byla molisma. A, a to se váže k tomu, že vlastně když máte problém na zahradě, tak musíte přijít na to, jaký prvek vám tam chybí. Uh -huh. jo? A někdy je to, že vám chybí kachna, někdy je to, že vám chybí vodní plocha, uh -huh. aby někdo, kdo se mloží na těch rostlinách, ano. na té vodní ploše vám kontroloval toho uh, takzvaného škůdce. Uh -huh. prostě, jo? A ty škůdci tady nejsou proto, aby škodili, oni mají svůj přirozený rozmnožovací uh -huh. cyklus prostě uh -huh. um, No, takže věřím tomu, že když člověk přistupuje k těm věcem tak jako um, z lehkostí a méně naštvaný, mm -hmm. tak uh, o tom méně se mu to bude dít. Ale teďka musíme si říct jako upřímně do svých řád mm -hmm. vlastních, um, co teda mají znamenat ty divočáci teďka na tom kraji lesa, mm -hmm. kterým mm -hmm. já jsem tam vlastně nechala schválně část neoplocenou, mm -hmm. ale oni ty svině tam fakt chodí opakovaně a ničej mi tam tu louku. Yes. A já odvážím ty drny, protože to chci kosit ručně potom, mm -hmm. že jo s lidma. A nemůžu tam ty kopce nechat. Jo? Tak já tam teda do toho můžu nasypat ty semínka, tak mm -hmm. já tomu poděkuju. Ale oni se vrátili už po čtvrtý. Mm -hmm. A já ten klid teda pořád hledám. Jako. Mm -hmm. Tak asi potřebuju zrovna tuhle disciplínu ještě zpracovat. No. Ještě. <laughs> Jížte. Fakt bych si přála, aby lidi místo toho, aby chovali prostě zvířata v nepřirozených podmínkách, mm. aby se naučili jíst to, divočí, to divočácký maso. Jasně, no, protože... Jo, protože jsou mm. samozřejmě přemnožený, to je zase vychýlený prostě tím, co tady je myslivecký zákon a tak dál. No. To je jasný, jo. Mm. Um. No, no, se to jako málo říká, ale vlastně srnky a divočáci, a tak oni prostě opravdu nemají toho přirozeného predátora, kterým jsme teda my, No, nejsme. Nebo My jsme ne, vystříleli ne, prostě vlky a rysy a medvědy, no, no, že jo? Asi takhle, no. No. Ale uh, momentálně hmm. prostě by bylo potřeba, kdyby se nějak ta populace uh, zregulovala, protože opravdu ten les tím neuvěřitelně trpí, no. Hmm. A ono samozřejmě každý, když vidíme srnku u lesa, tak jsme nadšený. Nebo teda, kdo nežije u lesa a nevidí je tak často, tak je nadšený, že vidí srnku. Kdo žije u lesa, už asi tak nadšený není. A já jsem pořád nadšená, i když chodí kolem toho okna a žerou mi, <laughs> mi tu levanduli, prostě, nebo co tam sbírají. A jsou to krásný tvorové samozřejmě, ale mm. bohužel jsme je nechali jako přemnožit. Mm. No. Mm. Takže už potom třeba... Oni už potom taky trpí, že nemají co jíst. Přesně, tady, a, pak, do těch pak se nutí, jo, a pak se nutí prostě, pak se nutí do těch karafiátů. To, to je v pohodě, <laughs> ale oni se pak nutí do té řepky, že jo. A, mm, a pak z mm. toho nafouknou a zemřou. Jo. Ale to je zase naše prostě blbost, že my ta jsme pěstujeme tu řepku no. mm. prostě blbým způsobem, no. Mm. A, a příliš prostě. Mm. Takže jako nastolovat rovnováhu je, mm. je složitý a nemáme všichni dosah na ty, na ty velké celky. Mm. Ale to, co můžeme fakt ovlivnit, je přesně to, co máme kolem sebe. Jo? To, co máme v těch zahradách. A teďka tady máme ten skvělý trend, že se dostáváme i do těch parků, jo? Mm -hmm, že vlastně, mm -hmm. uh, nebo prostě do těch komunitních výsadeb, tak, tak to je fajn. Pokud samozřejmě je to kolem, kolem lidí, kteří se o to pak dokážou postarat. To je mm -hmm, důležité. Mm -hmm. Že nejde jenom sázet stromy do krajiny a pak se o ně nestarat, to prostě jako nejde. No ale ty se mě ptala, jestli mě baví pěstovat to jídlo, no, tak ano, pořád ano. Pořád to baví. A vlastně. Um, Vlastně jsem asi prošla takovou, taky takovou vlnou, že jsem chtěla prostě být úplně všechno a vyzkoušet mm -hmm. spousta věcí, mm -hmm. postupně samozřejmě, tak teďka jsem se trošku uklidnila, že zase jako znám svoje možnosti a, a, a mám těch druhů a odrůd prostě, vlastně dá se říct pár oproti mm -hmm. lidem, který úplně mě padá z nich brada, že mají prostě 80 odrůd rajčat, mm -hmm. tak já mám prostě 4, 5, 6, mm -hmm. protože vím, co mi dozraje. A nebo takhle, asi řeknu, že mám jako pět těch stálejch a pak třeba jenom dvě, tři novější Vyzkupíš. ten, ten mm -hmm. rok. Jako, jo. A nebo taky ne a řeknu si, v pohodě, už to dělá spoustu jiných lidí, tak jako nemusím dělat úplně všechno jasně, přece. Jasně. Jo. Um, takže tak. Pak máš ty no, brambory, pak co ještě? Pak jasně, máš spoustu těch trvalek. Uh, jasně, trvalky a pak to, co se jako samovysemení, to znamená ty různý prostě česnáček dvouletej, mm -hmm. uh, různí ty žeho, rukola, barborka, um, a pak samozřejmě přesně ožírám ty věci, co jsou, co jsou vlastně jako v mládí chutný a pak mm. už začnou být trošku drsný. Jo? Mm. Takže že to polovka, různý slézy, vlastně zeli, zelinářský, dá mm. se říct, tyhle věci co tam je, mangold, mango, ten jde furt dokola. Kořenovou zeleně úplně, úplně upřímně říkám, že to se teďka znova učím na nové zahradě, mm. protože hryzec. hryzec. Jo. Mm. Takže já se dostanu do nějaké fáze prostě pěkných záhonů, mm. ale on to prostě většinou zjistí dřív. No. Takže Jasně. To je trošku trapný, že to teda zase dělám prostě výměnou s nějakým zelenářem. To jsem si říkala právě, jestli potom To je trapný, je, no. Já jsem se snažila ty hryzce nalákat na ty topy nambury prostě, ať jdou jenom tam, <laughs> ale ty teda zmizely úplně závratnou rychlostí jo, a, jako, a pokračují to. Jo, tam opravdu nebylo hmm. nic? Ne, vůbec, to ani nevyrostlo. Jako, Aha. No. Teda jako vyrostlo to 10 cm ta náťa, mm -hmm. pak už nic. No, takže dýně, samozřejmě, v dýních je jako velká, velká škála cukety na milion způsobů, mm, mm, a, a ty se pak v sezóně dají vlastně zpracovat. Že, když je to prostě vrcholný období, mm. to léto, tak dny jsou dlouhé, nemusíme skoro spát, že jo, žijeme z té sluneční energie. Ano. Takže člověk jenom sklízí a zavařuje, aby mm. pak v zimě měl co prostě vyklepnout, mm, mm. Um, prostě z té sklenice třeba a tak. A dá no. se teda říct, že si většinu toho jídla vypěstuješ? Určitě ne, jako během toho léta. Asi se dá říct, že jo, mm -hmm. uh, co se týče prostě zeleniny a, a tohohle. jinak uh, já prostě nepěstuju zrní, že jo, to jsem mm -hmm. kdysi jasně, zkoušela, jasně. to prostě je fakt náročný dělat to ručně, ano. tak je fajn najít si prostě člověka, co tohle dělá, pokud to jíme teda, mm -hmm. uh, uh, tak to si tohle ten staple crop, co prostě uh, na, to, na to vlastně jako dosah nemám. Um, no, asi se dá tomu přiblížit hodně, kdybychom se hmm. naučili pěstovat tu kukuřici hmm. vlastně hmm. u nás, jo. Vlastně. A, a ty, ty škroby mít vlastně z tohohle, tak tímhle směrem teďka jde jako čím dál víc lidí, to prostě zkusím, až bude políčko hmm. trošku připravený. Jo. A myslím, to, se, že kukuřice... to jako nevzdám prostě stejně. Mm -hmm. no. Jo, to vyzkoušíš. No jasně, teda. Mm -hmm. jo. Mm. Mm -hmm. myslím, že když vlastně ta kukuřice od nás není, tak že pro ní máme... Ani pro brambor od nás ani není, brambor. ani dýně od nás ani není. Dýně. Ale ten, ten pohled toho, co je u nás původní, mm -hmm. uh, my se musíme trošku v tomhle, a říkám zpátky, jako uklidnit. Jo, jo. V tom, uh, rozhodně nechcem pěstovat věci, co jsou invazivní, mm -hmm. protože si nevezmeme prostě na svědomí, aby nám to tady někam uteklo do krajiny. A na druhou stranu, my jako Evropani jsme způsobili daleko víc invazí na zbytku světa tím, že jsme tam prostě dělali různé kolonie a dovezli jsme tam druhy nejenom jako rostlinný, ale i živočišný, než to, co nám tady prostě hrozí. Jo. Já mm. miluju akát, to je prostě skvělý strom, mm. my prostě neumíme pořádně využít mm. vlastně to a ten jeho potenciál, Jasně. si myslím. Dřevo je skvělý, nekazí se. A tam, kde se rozšířil akát jako, jako problém, mm. tak je proto, že my jsme přestali ten, ten pozemek používat mm. jako pořádně, jo? přesně mm. přestali jsme prostě vypázat se zvířatama, mm. no tak se nám to prostě rozjelo. Že? Tak se to Ale tím nechci říct, že ho máme sázet do mm. krajiny, jo. Spíš to, co už máme, tak prostě používat mm. tak nejlíp, jak umíme. No a co se týče toho pěstování těch těch jedlejch rostlin tak většina našeho jídelníčku je teďka prostě yeah. jako nepůvodní, mm. dá se říct. Pokud bychom se chtěli vracet, tak budeme jíst prostě zelí a tuřín. Mm -hmm, mm -hmm. Takže to jako... Málo kdo z nás má jako, opravdu rád. hodně štěstí. Já miluju tuřín. ani tuřín se nedaří, mm -hmm, jo. Jo. Mm -hmm. Jako je sladký tuřín, je... Kaše z tuřínu je daleko lepší, než prostě třeba bramborová, mm -hmm, jo. Mm -hmm. Když se nám to podaří mm -hmm. napěstovat. Ale taky to je prostě trošku hoříšek vlastně, jo. Mm -hmm. No, takže a i v těch ovocných druzích samozřejmě většina ovoce prostě je, je z nějaký prostě z předního blízkého dálního východu. Mm -hmm, jo. Mm -hmm tak to bychom si zakázali i jako meruňky, no, jasně. i ty jabka, tak to přece hmm, nedává smysl. Hmm. Jo, takže, A ty um, jsi říkala, hmm. pokud to není úplně invazivní rostlina, jak to hmm. poznáme? Jak to podle no tak existuje kultury. seznam invazivních rostlin, jako <laughs> to je dobrý si zjistit. To je dobrý s tímhle začít dřív, hmm. než to začneme zkoušet Bohužen, u nás na pozemku. Bohužel zajímavý je, no. že i některé ty rostliny, které se považují za invazivní, se jako normálně prodává a pěstují. Teďka myslíš, si škerý Ne nevím, třeba Lupina. To je prostě uh, ohromně invazivní rostlina. Já teď úplně si nejsem jistá, je na seznamu, ale rozhodně se bere jako. Uh, lupina jako tak. no Tak na seznamu je vlastně vlčí Bob, to je ten, co vidíte vlastně ve vlhký loukách v podhorských oblastech, jako, jako modrý, jako... krásný, jo. A tam je průšvih, že vlastně málo kdy, uh, to je přesně to, že my pak sekáme tyhle louky uh, ve velky, teď se nechci nikoho dotknout, mm -hmm. ale uh, všichni máme, všichni farmáři mají vlastně povinnost posekat jednou mm -hmm. za rok tu louku mm -hmm. a bohužel někdy to nechávají až tak pozdě, že už ta rostlina má semena, mm -hmm. anebo se dokážou vysemenit vlastně, mm -hmm. jo. A to už je vlastně pozdě. Kdybychom byli závisí na tom senu doopravdy, tak bychom to posekli daleko dřív Jasně. a už by se to vlastně tím problémem nestalo. Jo? Ale zároveň máme rostlinu, co je lupina vlastně jednoletá, což je zdroj vlastně bílkovin, mm -hmm. co si pěstuje normálně jako to luštěnina. A ta se pěstuje na poli, ta samozřejmě mm -hmm. invazivní není. jo, A ta je chutná pro nás. Ta, ta fialová bohužel ta je hořká, ta vlastně to jako skrmíme zvířatům výjimečně, ale my jako lidi to vlastně jako nejíme. Mm -hmm. Takže tam je prostě tenhle rozměr zase, mm. no, trošku. Mm. A pak lupinu samozřejmě pěstujeme jako okrasnou uh, na zahrádkách, že Jasný. jo, takový ty všechny různě, různě, různě barevný kultivary. Mm. Tak, tak tam vlastně asi je dobrý dát to, dát to doporučení, pokud je člověk prostě někde v zástavbě, ve městě, mm. ve vesnici, tak um, ty věci pak jako dobře ostříhat, nebo takhle. Chovat se k tomu jako k řezané květině, to znamená Jasný. řezat to prostě do vázy, aby mi to na tom záhoně nedozralo do těch semínek mm -hmm. a neroznesly to teda ptáci nebo yes. vítr. A, a o to víc si dávat pozor, když jsme teda třeba na kraji vesnice a chceme mít takovou tu krajinářskou zahradu, tak tam bych prostě to fakt nedávala, protože tam to neuhlídáme. Jo. A nebo zároveň chceme, aby to bylo pak krmení pro ptáky, hmm. jenže oni to pak někde vykadějí, že? Jo? Pak v té divoké přírodě. Ten průšvih, teda, abychom to dořekli, proč, jo? To není hmm. proto, že bychom si nepřáli občas v lese potkat jako kvetoucí lupinu, no, to by bylo fajn, ale ten průšvih hmm. je, že tyhle rostliny, a to znáte třeba, když pak, že jo, bolševníky velmi znává kytka nebo křídlatka no. nebo netýkavka, tak to jsou kytky, co co jsou vlastně hrozně jako macatý, takový mohutný. Mm, mm. A oni svým potom jako tím svým růstem vlastně nedávají příležitost těm, těm našim no jako původním drobným květinám. Mm který my chceme mít v té přírodě, protože oni třeba krmí jiný hmyz v jinou mm. roční dobu. To a o tohle, když přijdem, tak mm. pak vlastně to má tu návaznost, že ten ekosystém se vychýlí, nebudou krmený teda jako uh, hmyzy brzo mm. na jaře, no tak nebudou mít ptáci co jíst brzo na jaře, jo? A tím pádem se to celý začne hroutit a mm. to je to, co se teďka proč se potýkáme s tím vymíráním těch druhů. Mm. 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 takže mm. diverzitu a vážit si těch malých drobných kytiček prostě. No. Mm. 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 Protože oni se učili ty naše rostlinky no. strašně dlouho vytvořily si uh -huh. nějakou rovnováhu, uh -huh. a ve chvíli, kdy tu rovnováhu naruší nějaký jiný druh, který jim sebere živiny, vodu, sluníčko, Pesně, světlo, tak, ten prostor. Ten prostor životní, uh -huh. tak, tak vlastně už máme porovnovázenou. Uh -huh. Hmm. A my uh, tu diverzitu u nás máme úžasnou, že jo? Jednu dobu jsme měli v Karpat, na karpatských loukách snad, uh, co jsem aspoň, co si teda pamatuju, tak uh, na jednom metru čtverečních myslím přes 100 druhů rostlinek hmm. a byli jsme snad jedny z prvních v Evropě potom nás nějaký louky v, na Ukrajině, myslím, předehnaly, hmm. ale... Hmm. Uh, to je vlastně taky jako úžasný si uvědomit. Uh, to my jsme si uvědomili nedávno, když jsme, uh, kdy jsme přijeli do Řecka, mm -hmm. uh, jak vlastně přijedeš opravdu na kámen. Uh, jsou tam uh, plně minimum rostlinek, mm -hmm. minimum živočichů. A pak jsme přijeli domů do mokrýho krásného lesa <laughs> a jenom jsme se kochali. Opravdu máme jako A Tam dejkáš tu rosu úplně, jako no, ti tam no, no. dobře, že jo? Ale v Řecku, my tam většinou jezdíme nějak v létě, jako jo, hmm. ale mám, mám kámošku a to taky můj sen se podívat do Řecka prostě v květnu, hmm. kdy tam je všechno rozkvětlí hmm. hrozně rychle, že jo? Nutno říct, teda, že my jsme přijeli na Rodos, jo? Přesně. Takže tam ale i tam, tam věřím, že že jsou přesně to, jsou to, čemu my říkáme skalničky, hmm. jo? Že tam to fakt jako rozkvete hmm. prvním deštěm, je to prostě hmm. velmi rychlý a pak ty rostliny se snaží nějak přežít, prostě to vedro samozřejmě. Um, ale prostě je to jiný prostředí no tak, uh, a ještě k těm loukám že samozřejmě ty louky aby byly bohatý a pestrý tak je potřeba je prostě pravidelně sekat mm -hmm, jo ano. Prostě včas, aby aby vlastně měly prostor ty ty nízký rostliny mm -hmm. se uh, se znova přesejt a tak a to je a nebo vlastně dělat něco čemu se říká mozaiková že mm -hmm. jo tak to prostě rozumní farmáři dneska mm -hmm. už dělají takže takže Tady... když teda se nemůže vypásat, vysp někdy se pase samozřejmě. A tak je dobrý to střídat, jo, protože když tam přijde to zvíře a občas prostě něco vytrhne i s tím drnem, tak to je taky důležitý pro ty kitky, aby vlastně se odhalila ta půda. Hmm. Takže On se říká, disturbance. Ano, přesně. Jo? Jo. Máme různý druhy. <laughs> no, no. Buď nám to spálí o, oheň nebo to někdo rozhreje, nebo svalí je, se tam někdo. přesně no. tak, nebo, nebo máme nějaké dejme tomu, zemětřesení mm -hmm. a rozvalí se nám zem. No. Ale to je hrozně hezký si uvědomit, že vlastně to mi přijde taky moudrý, že vlastně um, i tady ty události, které bychom mohli považovat za katastrofický, mm -hmm. tak ty přírodě. Někde dávají jako úžasnou sílu, třeba některé druhy semínek vyklíčí vlastně jenom ve chvíli, kdy projdou ohněm. Mm -hmm. A tak to je ta síla té přírody, ale třeba na těch loukách je to hrozně hezký, že tam vlastně je i síla člověka. Že vlastně ty uh, karpatské louky nebo louky v Českém středohoří vlastně jsou takhle nádherné jako díky spolupráci mm -hmm. s člověkem, protože tam nechával uh, pást svoje kozy a ovce a díky tomu vlastně měly ty rostlinky prostor. Uh, no, je to přesně o té o míře, o té velikosti, jo? že když mm. je, když se stane nějaký tohle, že jo, nějaký tohle neštěstí nebo prostě nějaká krizička. A, a kolem je ten fungující ekosystém uh -huh. dost blízko, teď jako v úzovkách, uh -huh. co je dost blízko, že jo, a, tak se může obnovit jo, nějakým jiným způsobem, proběhnou tam nějaké ty fáze ty sukcese, že jo, uh -huh. to my taky známe, učíme se to velmi, uh -huh. protože pokud jde pak o záhony, tak tu sukcesi fakt musíme znát. Jo. Uh -huh. Uh -huh. Takže pokud se má odkaď nasypat zase ta hromada těch semen a obnovit, tak a kam si sednout ten pták, který prostě vyprdne zase nějaký uh -huh. semínko, uh -huh. Tak, tak je to fajn. Průšvih je, když my tu krajinu, a my to děláme jako lidi, uhum. že jako lidstvo, když tu krajinu měníme tak, že vlastně ten způsob hospodaření je stejný na velký ploše. Jo? Když, prostě se, když se katastrofa stane na monokulturním poli, tak tam se nemá odkaď co nazbírat uhum. vlastně. Jo? Takže tam, co jsme zrušili ty remísky, je to průšvih. Jo. A teďka znova prostě hurá za agrolesnictví, jo? že mm -hmm. už je to prostě mm -hmm. známý pojem, omílanej, mm -hmm. že prostě snad na to dostane fakt jako i prostě vládní prostě podporu v nějakých předpisech, že uh, prostě co my potřebujeme na těch polích velkých, jsou mm -hmm. prostě stromy, stromy do polí, zpátky. Mm -hmm. jo? Nějak by tomu říkáme vytrvalý kultury, to znamená něco, co má kořené zůstane tam i když se sklidí mm -hmm. to obilí. A i kdyby se ty obrovský lány prostě znova prošpikovaly uh, takovýma remízkama, mm -hmm. Tak tak to fakt, jako fakt zadrží tu vodu v té krajině a pak se to má kam vracet vlastně do toho příjemna. Mm -hmm. A nebo steče to celý prostě do vesnice. A dělá že? to tu mm. rozmanitost. Jasně, je. to je strašně důležitý. Mm. No. Mm. Mm. Kdyby si teda měla za sebe v jednu, v jedné, ve dvou větách říct, co to agrolesnictví je, my jsme to ještě v zahradním dobrodružství neříkali. Mm -hmm. Jo, no agrolesnictví je vlastně z toho názvu vyplývá, že to je něco z lesa, to jsou stromy a to agro je zemědělství, to znamená, mm -hmm. jde, jde o to dostat stromy zpátky, nebo nějakým způsobem na pěstovací plochu ornou. Mm -hmm, mm -hmm. A nejde vzít prostě jeden mustr na, na každý pole. Mm -hmm. Samozřejmě se musíme podívat, kde jsme, jakýmu druhu stromu by se tam vlastně um, dařilo. A jde vlastně o to, že my, z, toho, my z, toho, z té orné půdy získáme potom vlastně dvojitou nebo trojitou sklizeň. Mm -hmm. je, je potřeba si uvědomit, že vlastně když tam přidáme stromy, že se neochudíme mm -hmm. o tu plochu. My ji samozřejmě ubereme tím, že tam vysadíme většinou nějaký pásy, protože neobjíždí se každý strom zvlášť, ale je to v průzích. Mm -hmm. Ale uh, ty, ty, to, co tam přináší ty stromy, ty, ta funkce stromu není jenom, že zabere to místo, mm -hmm. ale samozřejmě. Kořeny zadrží ten svah a tu vodu, hází nějaký stín, padají z toho listí, mm -hmm. bydlí v tom ty ptáci. Ty ptáci mají zase další funkce, vyzobávají mm -hmm. brouky na té plodině, která se pěstuje pod tím. Takže vlastně my, my zařazujeme uh, funkci toho, toho stromu vlastně do toho, uh, do toho pole. Mm -hmm. A z těch stromů se buď sklízí nějaká úroda, mm -hmm. nebo se k němu chováme jako, že ho pravidelně ořezáváme, třeba mm -hmm. v nějakém rozměru třeba 10 let, takže dřevo, mm -hmm. ten strom zpátky naroste, protože má ty stálí kořeny, mm -hmm. tak to umí vlastně lépe. Mm -hmm. Tohle všichni známe, vrba, co na něm sedí ten, ten vodník, mm -hmm. jo? taková Jasně. ta řezaná na babku, tak něco podobného. A většina listnatých stromů tohle vlastně umí. umí. Jo? Mm -hmm. Um, někdy se můžeme rozhodnout, že ho uřízneme až u země, někdy mm -hmm. vejš prostě podle toho, jaká tam jezdí technika. Nebo to jsou ovocní stromy, mm -hmm. takže přidáváme ještě tuhle hodnotu. Mm -hmm. A zatím, co mi to dává ovoce, ten strom dělá i všechny ty další funkce, co jsme vyjmenovali. Mm -hmm. Takže uh, podle toho, jestli je to na, na rovným placatým poli, někde na větru, tak si zvolíme Mm, Druhý druhy strom, který jsou rádi prostě mm -hmm, osluněný. Mm. Někdy, když je to prostě u vody, tak si zvolíme ty, které rychle narostou a řešejí vlastně tu vodu, která by mohla být problém. Mm -hmm. Takže tímhle způsobem. No. Zabraňuje to erozi? Rozhodně, určitě. A jo. asi je to určitě technika, která se dá použít na větší plochy. Není to taková um, ta technika, která se dá jenom použít v úzovkách na zahrádce? No, tohle je hlavně pro to právě, řešení pro ty právě. plochy. Jo? My, mm. jako agrolesnický systém, můžete říct, že máte doma, že ořezáváte jednu bezinku, jo? Jasně, taky by se dalo říct. Ale je to přesně pojem pro ty, pro ty velkoplošní zemědělce. Mm. vlastně. Je to něco, co jsme tady měli? Mm. Je to něco, co se rozjelo vlastně ve 30. letech mm. po. Uh, po první válce nebo ve 20. vlastně uh -huh. po první válce. Protože uh, zase byla to reakce na to, co se dělo v té krajině. Jo. Za války se spálí všechny stromy. Když je krize uh -huh. lidem je zima, není infrastruktura, uh -huh. tak prostě se vykácí i všechny uh -huh. ovocní stromy, abychom prostě přežili my jako lidi. To se stalo. To se stává za každý války, vlastně se to stalo i v 90. letech, třeba v Jugoslávii bývalý. Uh -huh. um, a pak se vlastně podívalo dobře, potřebujeme znova tu dřevní hmotu, protože tím poháníme prostě ty stroje, tak co vysadíme? Rychle rostoucí topoly. To byl velký boom takových těch hubených vysokých topolů. Mm -hmm. No, ta reakce toho systému byla, toho ekosystému byla, že se na tom namnožila nějaká nemoc, jo. takže do yes. 60. let to fungovalo a pak to zase prostě se zkrouhlo nějakou nemocí. Mm -hmm. um, a pak teda bohužel na většině ploch nastoupily ty velkoplošní traktory, začaly mm -hmm. to prostě kosit a vlastně ty remísky začaly někde překážet mm -hmm. a my teda u nás ještě jsme si do Tohleto kol, kol, kolektivizaci. Jasně. Yes. To, že jsme rozorali ty brázdy, bohužel. Mm. Ale vlastně tohle dlouhodobě fungovalo a teďka jako země, v kterých ty, ty příklady jsou nejčastější jsou ty, kde je to mírnější klima, jo, jo. takže prostě Itálie, Francie, mm -hmm. tamto agrolesnictví má ten boom vlastně posledních třeba 20 let, mm -hmm. jako už 30, jo? Mm -hmm. uh, u, nás ty, uh, u nás ty plochy prostě teďka trošku začínají víc, že jsou třeba desetiletý, patnáctiletý. 15 mm -hmm. A jeden z těch způsobů jsou třeba pasený sady, jo? Mm -hmm. to je taky vlastně, to jsou dvě kultury. Ano. Dole pasu zvířata, nad tím jsou nějaký stromy, mm -hmm. jo, nebo sekám a, a kolem toho jsou stromy. A takže, tam ta výhoda je teda jaká? No tam ta výhoda je úplně stejná, co jsme zmíní. Ty stromy vždycky mají tu výhru, že dělají stín, ty zvířata to velmi ocení, že se mm -hmm. mají kam schovat. Um, a držíme vlastně tu strukturu. A, a já k tomu vlastně můžu přidružit uh, vlastně toto to pasení těch zvířat. Jo? A zase podle toho pak záleží na tom, jak často je tam pouštím, samozřejmě, a který druhý zvířatek jsou. Uh, samozřejmě mladý stromky se musí ochránit vůči prostě drbání a o, o kusu těch zvířat, mm -hmm. protože jsou taky zvědaví. <laughs> uh, tohle nejčastěji funguje se, se skotem, to znamená mm -hmm. krávy. Když už jsou ty stromy větší, nebo ovce, s kozou jsem to fakt nevěděla, že mm. koza je hrozně mazaná a mlsná. A hlavně tam je ale potřeba vědět o koze, že ona není spásač trávy. Mm. Koza je prostě příbuzná. Kamzíkovi, antilopě. Jo? A ona je ožírač. Koza hmm. potřebuje pro svoje trávení žrát listy hmm. a ty enzymy na těch listech těch stromů. Hmm. Takže to, že vám koza sežere stromy, je její přirozená vlastnost. To je naše hloupost, pokud jsme to hmm. nevěděli a mysleli jsme si, že si vystačí jenom strávou. Ona si nevystačí vlastně, ona potřebuje ty to, co je třeba i jako to, co je v tom líku. Takže pak si vzpomenete na tom, že vaše babička dědeček dělali to, že když ořezávali stromy, tak ty větve házeli těm kozám do ano. toho výběhu, hmm. aby hmm. ožírali tu kůru, protože to By strašně potřebují. Přesně, hmm. jo. Hmm. Uh, takže tímhle se dá vlastně krotit ta mlsnost těch koz, že oni vám nebudou zdrhat z toho výběhu, hmm. protože si vlastně vystačí tady s tím. Hmm. Pokud to neuděláme, no tak budou zvědaví samozřejmě a zdrhnou jako. Když můžu. A hnojí ty zvířata taky ty stromy? No, samozřejmě, jo, jasně. Takže když, ta, když ty zvířata chodí pod těma, pod těma stromama, mm -hmm. tak samozřejmě trousí živiny. Prostě, no. Trousí prostě, živiny. Mm, uzavírají koloby. Ano, přesně tak, uzavírají koloby. No. A my si potom můžeme třeba vzít z těch oveček vlnu, dejme tomu. No, my si musím musíme ostříhat, no, nejdřív samozřejmě, no, <laughs> tak zní hezky, že si ji vezmeme, mm -hmm. ale ano, může nám na ní růst ten sweater a není prostě ve správnou mm -hmm. dobu. To mě třeba úplně ostříhá, to, já vím, že je poslední, snad, tkalcovna u nás v Česku, která zpracovává vlnu. A to je můj sen, teda. Mm -hmm. jako, jo. Uh, ale je spousta to... menších, menších jakoby, manufaktur, který to dělají mm -hmm. v ročním rozměru. Jo, jsou Znám pár lidí, kteří fakt jako svoje ovce si ostříhají, mm -hmm. uh, vyperou a, a plstí z toho spres, třeba věci, jo, nebo zpřádají. Sice v malém, není to, mm -hmm. že nás všechny oblíknou, mm -hmm. ale znají to řemeslo, takže uh, pak víme prostě kam se podívat. No. A vlna má, je skvělý materiál. Že? Mm -hmm. Je to vlastně jasně já jsem ten vegán, jo, ale um, je to je to trošku obnovitelný v tom, že na té ovci to vlastně narůstá znova. Mm -hmm, ano. Um, my, my to si mi právě líbí. V té permakultuře my prostě zařazujeme zvířata do těch, do, do těch ekosystémů vlastně, mm -hmm. do, aby, aby nám prostě udělali nějakou tu službu. Mm -hmm. um, a samozřejmě, hele, někdo se na to dívá, tak já prostě ty zvířata nejím dlouho a já, já osobně mít nebudu. A klaním se všem, co dokážou mít prostě zvířata a pak je, a pak je prostě sprovodit ze světa a sníst. Já bych to prostě hmm, nedokázala, hmm. já jsem v tomhle sráb, hmm. ale prostě tyhle lidi říkají, že to zvíře má jako jeden špatný den. No. Jo? Jasně, jasně. A protože mít zvíře zodpovědně, je samozřejmě věnovat se mu. Prostě to první, co jo. musíte obstarat na farmě, mm. jsou vždycky zvířata. Pak teprve mm -hmm, lidi mm -hmm. a pak teprve nějaký kytky. Mm, to, tak, to tak je. Takže ať si to fakt každý vyzkouší. Prostě. Jo, jo, jo. No. Určitě. No. A pak jako nebudem vyhazovat jídlo, to je jasný. ani mm. náhodou. prostě. Mm. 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 No. Tak my jsme zmínili teď takový zajímavý dva agro-agrosystémy, agro kdybychom se měli vrátit na tu zahrádku, tak ty si nastínila to, co ty si pěstuješ a Máš nějaký oblíbený polikultury svoje? Hmm, takový ty smíšený kultury, jo. No, já musím říct, že vlastně, když už pěstuju, když už, když už mám záhon, tak dělám tak vlastně vysejvám jenom polikultury. Mm -hmm, protože mm -hmm. řádky to je, jako, pro mě nefunguje. Mě hrozně nebaví to jednocení. A. Um, když už vysejvám do řádku, tak ten řádek je široký, třeba mm. aspoň 10 cm mm. A spíš to tak jako pod cukru, těma semínkama a pak zaťapu zpátky, ať se jako vyberou ty kytky. Mně mm. takhle široký řádek vlastně jako nevadí. Uh, jinak já dělám strašně na malých plochách, jo, aby, jo. aby lidi byli v obraze. Jsou to fakt jako záhony, nejsou to mm. žádný prostě pole. Ano. Uh, to nechávám prostě povolanějším. Mm. A uh, Takže vysejvám prostě dohromady, že si prostě smíchám něco, co je prostě třeba salát, koriandr. Um, mrkev pořád zkouším, když mi to třeba ne mm -hmm. vždycky doroste samozřejmě. Uh, takže tři, čtyři druhy semínek mm -hmm. a, a s tím jdu prostě na ten záhon. Mm -hmm. Jo. Pak prostě, když mám rajčata, když mám teda záhon s rajčatama, tak pod tím už teďka roste vlastně vysemeněnej uh, mangold. Mm -hmm. Takže vlastně dá se říct, že buď pěstuju ty rajčata v tom mangoldu, mm -hmm. A nebo že ten mangl roste v těch rajčatech, mm -hmm. tak to prostě je. A mezi tím ta polikultura se u mě vyskytuje, že tam prostě je ten, je ta bršlice trošku je tam, je tam napícháno trochu těch cibulek vlastně, protože kam jinam. Mm -hmm. A spíš teda, já teda musím říct, že cibule pro mě je strašně jako ostrá. Mm -hmm. Že já jim jenom to zelený z těch cibulí. Mm -hmm. jo. Tím pádem se snažím vlastně víc, mít víc jako těch vytrvalejších druhů cibulek. Jako je ten ošlejch a cibule zimní a altajská tyhle mm -hmm. věci. Takže je to takový vlastně trvalka. Takový trs, který prostě chodím ořezávat. Um, No a pak je tam prostě nějaká ta... Um, co to je ten? Ptačinec, žabinec, že jo? Ze strany tam leze nějaký um, ten svízel, prostě uh, siřišťový mm -hmm. nebo svízel bílý. Jo. To jsou vlastně jako byliny, luční byliny. kytky, mm -hmm. ze kterých ale ten vršek se dá pravidelně vlastně ostřihávat mm -hmm. a jíst. Mm -hmm. uh, slézy samozřejmě se tam někde jako vysemenujou a tak. takže. A dá se tak, říct že třeba, tohle. že jsou nějaký... Mm, osvědčený polikultury úplně pro všechny, nebo opravdu si každý, že oni se samozřejmě doporučují určitý mm. uh, polikultury, um, dejme tomu uh, střídat nebo kombinovat uh, rostliny, které jsou na plot, na list a tak dále. Právě, aby si jednak nekonkurovaly ty rostlinky mm. uh, v nějakých potřebách živy, na zároveň, aby tam nebyla jedna rostlinka, kterou sežerou, nebo jeden druh rostlinky, která bude mít Jasně, jednoho. Jo. Uh, My chceme vlastně pořád tu diverzitu, se... protože to dělá tu odolnost. Mm -hmm, že? To Ale no. na tohle je spousta přístupů a myslím si, že je diverzita prostě řešení. Jo. Mm -hmm. um, a asi to bude tak, jako já jsem šla taky od začátku, když se člověk jako učí o těch rostlinách. Mm -hmm tak je dobrý prostě mít ty řádky a naučit se o té mrkvi, co mi to udělá, když ji nasiju takhle a co mi to udělá, když ji takhle. A um, možná, že všichni tím potřebujeme prostě projít, aby jsme pak zjistili, co si můžeme dovolit v té polikultuře. Protože vlastně jako začátečníci, nebo když, i já, když pěstu nějakou jako věc na, od, od začátku, jo, nebo poprvé takhle, tak je potřeba si fakt uvědomit, jak ta rostlina je velikánská, když pak jako roste mm -hmm. a kolik toho místa potřebuje. Jo? Protože my, když pěstem květák, mm -hmm. tak, tak víme, jak vypadá květák v obchodě. Jasně. Jo? Ale on na té zahradě mm -hmm. má prostě na každou stranu o dalších 30-40 cm víc mm -hmm. těma, listama. těma listama. A to je potřeba jako vědět a nepřehnat, nedát mu málo vlastně místa, mm -hmm. málo živin. A k té konkurenci vlastně o něco já to spíš čím dál víc vidím, takže zase je druhý směr, který vlastně že oznáme bezorebný zemědělství mm -hmm. Charles Dowding, tady prostě náš guru samozřejmě. Um, uh, vlastně, když pěstujeme způsobem, že pravidelně přidáváme kompost na ty záhony, mm -hmm. tak se nemusíme bát o nějaký střídání těch rostlin, protože my stejně přidáme vlastně, my přidáme vlastně tím kompostem uh, jídlo těm mikroorganismům. Mm -hmm. jo, my tam úplně, jako jasně, přinášíme tam jako tu hmotu ale nás nejvíc pořád zajímá vlastně ten půdní život. Jasně. Takže mně přijde, že je možná stejně důležitý jako to střídání těch rostlin, mm -hmm. um, mít vlastně pořád nějakou rostoucí rostlinu v tom mm -hmm. záhoně, i přes mm -hmm. ten podzim, zimu, když to jde, a vlastně nasejt něco, čemu se říká zelený hnojení. Takže mm -hmm. sklidím to poslední a naseju tam něco, co tam udělá nějaký ty kořínky, protože na těch kořínkách mi žije ten život půdní, mm -hmm. I když, je pod tím, i když je nad tím sníh, uh -huh, vlastně uh -huh. trošku se to zpomalí, aby když já tam vysiju nějakou tu kulturní rostlinu, tak aby Ani. tam ten půdní život byl a mezi tím oni si vlastně vyřeší nějakou jako možnou únavu. Jestli. Možná je pár těch výjimech, kterých já se pořád držím, protože jsem s tím zažila prostě nějakou neplechu v jiný zahradě, uh -huh. A to je střídat plochu na ten česnek, mm -hmm. když máte fakt jako česnek v nějaký hustý vysadbě, mm -hmm. jo. Teda řádek nebo dva řádky. A, a nějaký ty košťáloviny. Jako jo. kdybyste je měli jako hodně na husto, tak tam nechat odpočinout ten záhon, mm -hmm. jo? Že tam ho nedat prostě jedno, jedno, každý rok. Ale vlastně i Charles říká, já mm -hmm. s tímhle nemám problém prostě. já Právě proto, že tam, právě ten že tam dodávám ten kompost. Mm -hmm. jenže potom jste prostě Potom jste zahradníci, který makají na kompostě, na jo? že přehazujete, nebo máte někoho, kdo vám to přehazuje. Takže máme a... několik způsobů. Můžeme mm. buď vlastně vytvářet ty záhonky formou mulče, kdy vlastně neustále. Jasně, to je si pomalejší způsob, jo? anebo to třeba teda funguje, bude fungovat, když máte ty sazenice a ty, ty hlízy, to znamená. Ty, ty kopečky um, nedorozloženého pěkného kompostu mm -hmm. vlastně zvládnou to, když do toho zahrabete prostě brambory, sazenice dýní, mm -hmm. možná i sazenice nějakých, dejme tomu, jako rajčat velko mm -hmm. plodech, jo, mm -hmm. tak to by, to by jako šlo. A kolem je ten mouč, vlastně, mm -hmm. uh, to bude asi fungovat. A, a nebo potom je ten záhon, který je víceméně jako vidět, že je hnědej, mm -hmm. vy ho ale mulčujete jenom tím kompostem, tím kompostem, protože když se mulčuje hotovým kompostem, tak nehrozí, že vám tam polezou ty slimáci. Mm -hmm. Jo, ty jsou jo. samozřejmě, ty jsou tam proto, že oni jsou taky rozkladači, oni mm -hmm. pořád vlastně dorozkládávají tu plochu, mm -hmm. uh, teda tu hmotu, no a mezi tím vám samozřejmě něco sežerou, protože jim to chutná, ano. Jo? a jim samozřejmě daleko víc chutnají přesazený rostliny, mm -hmm. který jste si někde ano. vypiplali a pak je dáte jako vlastně jemný zboží do toho mm -hmm. záhona, než rostliny, které rostou ze semínka z toho záhona rovnou, mm -hmm. jo? Takže to je taky potřeba prostě jako vychytat. Někdy samozřejmě funguje, že dáváte kolem těch rostlin takovou tu měděnou ochranu. Mm -hmm. Jo, mm -hmm. tak to můžete taky zkoušet. Takhle, takhle jedu já, teda, protože já jsem prostě, já dělám vlastně zahradu na Louce, jo, jo. tak tam je prostě, to jsou řeky slimáků, mm -hmm. která můžou být, jo. takže tam je hnědá řeka, teď <sík> někdy. <sík> mm -hmm. Takže tam je potřeba udržovat ten porost prostě nakrátko posekanej <sík> <sík> mm -hmm. a vlastně jako nepříjemný pro z toho slimáka. No, tak to je prostě tímhle způsobem. Mm -hmm. Ale to, to co so značala vlastně v tom pěstování, buď prostě máme ty, uh, ty polikultury určitě Uh, prostě cibuloviny a mrkvovitý rostliny společně, jo, protože ty se navzájem vlastně chrání vůči tý mm. pochmurnace a tak. Takže mrkev, cibule určitě, jo, pastyňák, mm. uh, pastyňák, česnek možná by šlo taky třeba tímhle způsobem. Mm. To určitě platí, no. Ale každopádně zase se vracíme k tomu pozorovat to svoje mm. prostředí, mm. Uh, znát ty rostliny, které chceme pěstovat. Jo. A nejenom je jako znát jak ty se několikrát řekla někde, ale znáte na té svojí zahrádce, jak se chovají. Že jo? Protože jo. oni se hmm. možná malinko budou chovat jinak hmm. někde v Českém středohoří a někde, uh, uh, dejme tomu na na přesně. A tak to zase se vás vrací k tomu, že musíme se už penit a vědět, jakou máme tu půdu. prostě, hmm. jo? jako hmm. Jestli tam je prostě, jestli to je fakt jako jílovitá, tvrdá věc, nebo tvrdá, těžká, hmm. spíš řeknu. Hmm. A nebo písčitá, na každý zahradě určitě udělejte si prostě stálý cestičky, to je nejvíc, jako, jako to je největší pomoc těm rostlinám. Mm -hmm. Nás vlastně jako ty přírodní zahradníky, permakulturní zahradníky na, musí zajímat, jak vypadají kořeny těch rostlin. Mm -hmm. A ty chtějí růst prostě v půdě, která je prostupná, která mm -hmm. je jako načechraná, mm -hmm. jo. Když budeme šlapat blízko těch rostlin, tak budeme vytlačovat vodu. Ano. To bude vlastně omezovat ty kořeny těch rostlin, takže uh -huh. oni budou chřadnout, budou jako uh, náchylní, že to někdo vycítí, začne žrát. Uh -huh. Budou vlastně se muset víc snažit jo. A když vytlačujeme vodu z té půdy, tak ona se jako přirozeně stává vlastně kyselejší, protože tam není ten prostor vlastně na ten půdní život pro ty mikroorganismy. Jasně. A to fakt jako nepřeháním, jo. pokud máte mm -hmm. jílovitou půdu tak do té zahrady, prostě nechoďte, když je mokrá. Jasně. Jako fakt jenom na ty zahrádky a mm -hmm. na ty mm -hmm. cestičky, jo, abyste to došel. se málo, málo, říká. To je strašně, mm -hmm. jako vlastně se to málo říká, protože tady zároveň jde Trend, který s tím souhlasí. Mm. A to jsou ty vysoký záhony, jo. to jsou ty mm -hmm. bedny vlastně, ty mm -hmm. bedny jako na záhony. Mm -hmm. um, tam vlastně to dodržujeme. Tam mm -hmm. máme ty načechrané bedny, mm -hmm. které teda ale někde můžou vysychat, takže macha mm -hmm. na to. A vedle máme ty cestičky, tak tam, tam možná, že se to málo jako zdůrazňuje, že mm -hmm. když se podíváte na to, jak pěstují lidi. Mm, jak vůbec, pořád nevím, jak se to překládá v no, Češtině, no, no. ty market gardens. Jo? Mm -hmm. To jsou vlastně ty zelenáře, který mají vlastně ty ty pruhy těch záhonů prostě široký metr, metr třicet, tam se nešlape do nich přece, Jasně. jo, taky se všechno to nářadí je uspůsobený vlastně na tuhle tu šířku a to jsou ty lidi, kteří pak vlastně, že jo, sklízej ty, ty listí do těch restaurací, uhum. to je vlastně nejrychlejší, jak třeba si jako vydělat na zbytek těch, infrastruktury třeba na těch záhonech nebo na tahle těch farmách tak tam jsou vlastně ty stálý cestičky taky, mm -hmm, jo? taky. Přesně z toho důvodu, abyste mohli intenzivně napěstovat si to jídlo na vlastně docela malý ploše. Mm -hmm, jo? Takže mm -hmm. pak záleží na tom, kde jste, jestli mm -hmm. máte z čeho si jako napěstovat a dovolit si mít nějakou tu bedínku s tou, s tou jakoby hranou nebo s tím ano. okrajem. Tam je potřeba zase vědět, že v tom okraji se budou držet ty slimoši, nebo můžou, mm -hmm. jo. Takže tam je vyzbíráte jednoduše, mm -hmm. jo. A uh, určitě je dobrý, uh, když znáte cyklus toho slimáka, tak samozřejmě na jaře jsou ty malí, a pak v létě jsou ty mackové. <laughs> tak prostě intenzivně je sbírat na jaře, Jasně. aby se vám nenarostly prostě na ty, do těch velkých. A v tom létě totiž už je zase, když je dlouhý suchý den, mm -hmm. tak oni už zase nemají tolik těch dobrých příležitostí, Jasně. přece. Jo? Mm -hmm. Takže takže si třeba s tímhle jako fakt na tom zamakat na jaře odnášet je. Já prostě jsem schopná je odníst na kompost. Já je prostě dál mm -hmm. neodnesu. Uh, někdo je schopný je učit plavat, takže hází <laughs> do vodní plochy, některý přežijou. Já je nejsem schopná štvrtit mm -hmm. prostě, jako to neumím, jo? Mm -hmm. um, takže to pak je na každém mm -hmm. prostě z vás. No a mezi tím kompostem, kde oni se samozřejmě jako množejí, mm -hmm. jenže tam zase najdou třeba slepíši a užovky a tyhle yes. ty prostě ty malí, mm -hmm. ty brebery. Mm -hmm. Tak mezi tím kompostem, nebo tou hromadou, kde se můžou množit, a tím záhonem, kde mi vadí, je mm -hmm. prostě nakrátko posekaná tráva. Jasně. A oni se tam tudy nevydají přece. Mm -hmm. Jako nebo aspoň ne tak často. Samozřejmě najdu je tam, když bude vedro, teda pardon, když bude hodně pršet. Vlhko. Jo, vlhko. Mm -hmm. Někdo dělá to, že má teďka na jaře schválně vlastně po pozemku prkná. Mm -hmm. A my víme, že potočíte prkno a tam jsou ty slimoši. Tam jsou. Tak tam je ale nasbíráte teďka. Jo? Mm -hmm. Teďka je vodný jíst. ty čekající macky, vlastně, tak dokud jsou malí, tak je prostě vodná mm -hmm. no. mm -hmm. uh, A kdybychom se vrátili ještě k té půdě, ty jsi říkala, že je potřeba, aby byla jako na mm -hmm. ale m, to přeci neznamená, že máme uh, chrávat Ne, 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 toto načehrávání se dětěma kořenama těma vlastně, je, my to děláme pro ty kořeny rostliny, mm -hmm, já jsem tím mm -hmm. chtěla říct, uh, nemít ji prostě ušlapanou, mm -hmm, jo, mm -hmm. takže proto ty cestičky, a když musíte někam, kam nedošáhnete, tak si tam dáte prostě nějaký nášlapný kámen, mm -hmm. A nebo když už prostě máte zahradu, že to nejde jen tak předělat, tak radši než šlapat vlastně mezi ty uh, kitky je dát si tam třeba prkno, mm -hmm. protože to Jasně. roznese tu váhu mm -hmm. a šlapat potom prkně prostě třeba. Jasně. Tak tímhle způsobem. No jinak to načehrávání um, my vlastně nechcem dělat. Někdy si tím pomůžeme, že jo, existují takový ty rycí takový ten broad fork, jo, takový ty jak se tam, To je vlastně taková páka, mm -hmm. že to mm -hmm. jako nadzvednete, ale tam se děje to, že nebo rycí vidle, jo, když to vezmu mm -hmm. jako ve zmenšený míře, rycí vidle by měly sloužit k tomu, že občas něco samozřejmě vyndáváte, mm -hmm. nebo spíš já s tím přehazuju kompost, že jo? a nebo vlastně jako nadčechráváte tu půdu, ale neotáčíme ji, my ji vlastně jako nadzvedneme, aby třeba do ní mohla líp jako voda, mm -hmm. jo. Uh, protože když se nadzvedává, abychom to teda dořekli, proč to třeba neděláme, um, když si představíte fakt jako orbu, že, uh, že vlezete prostě na to políčko, zarejete ten rýč, otočíte celou tu hmotu vzru nohama, tak se vlastně stane to, že ty brebery, co žili nahoře, tak ty jsou zvyklí být na vzduchu, ano. tak ty vlastně dole zemřou, protože tam nemají to prostředí. A ty, co jste vyndali ze spoda, ty jsou zvyklí žít bez toho vzduchu, ty dáte nahoru a ty zabije sluneční záření a ten vzduch vlastně, ano. takže vlastně umřou. jo. Yes. No, je, takže my tohle nechceme dělat dlouhodobě, jenže my si musíme zároveň uvědomit, že to, že někdo umře v té půdě, uvolní ty živiny a někdo jiný na nich začne vlastně jako hmm, part, jako hmm. benefitovat nebo prostě míst toho užitek. A že ty uvolněné plodiny živiny, to je to, co dělá tu úrodnost té půdy. Hmm, jo? Takže hmm. my to někdy vlastně děláme úplně záměrně. Hmm, jo? Akorát to musíme dělat v té míře, aby se to dalo, aby se to zase. Za tu pěstovací sezónu stačilo vrátit vlastně do té rovnováhy. Ano, ane, jo, jinak ane. prostě nenapěstuje mídlo, to tak je. Uhum. Musíme být trošku zase jako realisti. Jo. Jasně. No. Hm. <laughs> Takže proto třeba kdysi, když to, když to vezmu do toho kontextu, uhum. proto třeba kdysi fungovalo něco, čemu, co jsme se učili všichni ve škole, až tě doufám, takový to trojpolní hospodaření. Jo, že jeden rok se zorala ta louka, tím se uvolnily ty živiny. Šup tam s bramborama nebo s nějakou plodinou s řepou ta si vzala ty živiny, dala to vlastně do těch velkých, do toho do velký sklizně a dal, další rok se to znova oselo nějakou otěžkou a sekalo se to prostě třeba celý rok nebo dva roky za sebou. Ta otěžka se sbírala pro zvířata Jasně. a ta, ta, půda si vlastně odpočala. My jsme ji znova neorali tři, čtyři roky nebo dva nebo tři roky. Jo? A pak se teprve znova vlastně zvorala. My jsme to celý vychýlili tím, že vlastně do té do půdy těma traktorama jezdíme prostě klidně dvakrát za rok ano. s tou orbou a to prostě nejde. Mm -hmm. To už nemůžeme mm -hmm. dělat prostě, no. Jsme Myslím. si to vyzkoušeli, nejde to. Nestačí dosypávat tam ty chemické hnojiva. Mm -hmm. to, a to už jste určitě probírali, to už pošluchači určitě mm -hmm. vědí, takže si když tak pustí nějaký deš. No. Uh, určitě. Um, já ještě vzpomínám, jak jsi říkala, že máš tu bednu plnou semínek. Tak mě by moc zajímalo, uh, co to je vlastně za semínka a který semínka vlastně takhle vůbec můžeme pěstovat dál, protože mm -hmm. Ano, to už jsme si taky mnohokrát říkali, že ne všechny semínka takhle jdou pěstovat. Um, jsou to starý odrůdy nějaký, nebo um, jsou to nějaký krajový odrůdy, co ty tam hmm. máš schovaný, hmm. uh, co tam vlastně všechno máš? Jo, tak nejčastěji tam mám vlastně to, čemu by se už asi dalo říkat uh, krajová odrůda, mm -hmm. protože to je vlastně to, co se vám ustálí v nějakém tom místě, kde bydlíte, v nějakém mm -hmm. tom třeba regionu, údolí. A to se časem může nazývat krajová odrůda. Mm -hmm. Ale uh, já, jsem, já jsem začala vlastně se semínkama, který jsem si prostě přivezla, nevím, před 20 lety nebo od někuď prostě mm -hmm. z Rakouska. Nebo teda před nějakou tou dobou. Pak jsem ji pěstovala na nějaký zahradě, pak na jiných a to, co se prostě u mě ustálilo, tak z toho si člověk bere vlastně to svoje osivo. Jo? Mm -hmm. Tak to se týká třeba těch dýní, těch, těch cuket uh, a pak samozřejmě spousta těch vlastně jako bylin. U těch bylin se úplně nepoužívají názvy jako uh, krajová stará odrůda, mm -hmm. protože ty jsou prostě, dá se říct, jako jednodruhový. Jako meduňka je prostě meduňka. To se s takovou variabilitou yes. nemá. U těch slézů už třeba jo, protože to jsou třeba jednoletý, dvouletý vlastně rostliny. Um, kdyby někdo chtěl začít vlastně uh, semenařit, tak, uh, tak já třeba pro lidi když se o tom bavíme, tak, tak to rozděluju na, na, na takové skupiny, jako pro začáty jako základní škola semenaření, mm -hmm, to jsou jo. ty jednoletý rostliny. Mm -hmm. Tak samozřejmě, úplně typicky měsíček, to všichni známe, za jeden rok taky kytka začne, stihne prostě vyrůst, vykvést, udělat mm -hmm. semínka, já si je pozbírám. Mm -hmm. A zrovna na tom měsíčku se dá už vlastně i napozorovat, jak se vám může vlastně přizpůsobovat, nebo spíš měnit ta barva květu. Mm -hmm, jo? Mm -hmm. Jeho přirozený, přirozená barva je... Um, no, tak ještě existuje samozřejmě měsíček lékařský, ten je vždycky oranžový, s tím tmavým středem. A pak je měsíček zahradní, který má prostě žlutý nebo oranžový. Mm -hmm. A podle toho, kde je ten jeho kámoš, protože to je cizosprašná rostlina, ano. tak ty semínka potom budou taky vlastně proměnlivý, mm. jo. Tady se možná hodí říct, že z toho pohledu pro ty opilovače a zrovna měsíček má takový jeden kultivar, který se jmenuje plamen. A to je, mm -hmm. to je ta, ta, ten květ, vlastně je, je plný těch okvětních plátků. On nemá mm -hmm. ten široký střed. Uh -huh. A ty kitky s tím širokým středem jsou strašně důležitý pro divoký opilovače. Mm -hmm. A to je to, co my chceme do těch zahrad. Takže my pot, mm -hmm. dá se říct ve zkratce, že nechceme ty plnokvěté kultivary květin. Čehokoliv. Jo? Čehokoliv. Ať už je to prostě nějaká jako jeřina, já nevím, co dalšího, prostě lidi cíny je, prostě mm, vlastně tyhle věci, mm. jo. My chceme vlastně ty otevřený květy, kam si pěkně přistanou Hezký ty brouci. Široký přesně, jo. Mm. A, a ty taky dlouho kvetou vlastně, mm. jo. Mají toho prostě hodně. Oni často ty plno květí, to se třeba týká i keřů, ale mm. jo. Třeba kaliny různý a tak dále. Tak chceme vlastně ty divoký uh, formy. No. Mm -hmm. Divoký form. um, No, takže u těch jednoletých třeba zelenin, tak je to rozhodně prostě jaký hrášek, mm -hmm. typicky, jo. Hrášek vlastně je cizosprašná rostlina. Mm -hmm. Takže máte jistotu, že když máte prostě dva, dvě odrůdy hrášku a dáte je na různý záhony, tak pořád sklidíte prostě vlevo ten nalevo mm -hmm. a vpravo ten napravo. Mm -hmm. Je spíš umění ho umět vlastně skřížit. Ono jako mm -hmm. v té přírodě to funguje, takže um, si přečtete, co je cizosprašný a co je samosprašný, a pak jsou výjimky. Mm -hmm. Jo, protože i ta kitka se chová, že? Říkám kytka rostlinám všem, jo, nejenom květu. Ta kytka se chová i tak v zájmu svýho přežití, že kdyby bylo málo těch rostlin mm -hmm. toho hrášku nalevo, třeba jenom tři mm -hmm. a jenom dvě toho napravo, tak ta rostlina se prostě bude chovat tak, že možná přijme ten pil z toho souseda, i kdyby to jako podle pravidel nemělo být. Tohle se týká třeba fazolí, jo, no. popínavej, že taky jsou spíš jako samosprašný. Mm -hmm. Ale někdy přijmou tu vlastnost jako od vedle, mm -hmm. Jo, takže mm -hmm. pak jsou nějaký doporučený prostě vzdálenosti mezi ano, sebou. Ano. Ale pro ty začátečnický přesně salát je pro vás prostě ideální rostlina, špenát, tento mm -hmm. taky stihne vlastně za rok. Uh, co by se ještě dalo. Fazole keříčkový třeba, mm -hmm. jo, ty jsou vlastně samozprašný. Tam skoro je můžete pěstovat vedle sebe. Nevíte, mm -hmm. jo, ale, mm -hmm. ale mělo by to být vlastně jako jistota, že sklidíte. rajčata vlastně taky. Mm -hmm. No a tam tam už bývají výjimky, jo, tam mm -hmm, už nás výjimky, vlastně překvapí, mm -hmm. a někdy nás mile překvapí ta, mm -hmm. a ta výjimka. A to je to, že my známe, my známe samozřejmě odrůdy takový ty tyčkový, co mm -hmm. prostě vyvazuje, mají to různé barvy, jo, žlutý, mm -hmm. žíhaný, červený samozřejmě, fialový a tak dál. A pak jsou, jsou takové jako víc jako méně prošlechtěné formy mm -hmm. a to jsou, čemu říkáme, divoký rajčata. Mm -hmm. A z nich se vlastně postupem vyšlechtily ty velkoplodí. A ty divoký rajčata, když budete pěstovat na zahradě, tak protože oni nejsou tak dlouho šlechtěný, tak oni mají tu vlastnost, že můžou přijmout vlastně pil z jiného rajčata. Mm -hmm. Takže vám potom, když to pozbíráte, se může vy, vyprofilovat nějaká zajímavější vlastnost. Mm -hmm. Třeba, že má větší plody a je pořád tak odolná jako je, to, jako je to rajče divoký. To mm -hmm. se třeba stalo mně. Jo? Takže Stále já, tě tak já mě. od té od doby, ne tak často, ale od té doby mám něco, čemu já říkám polodivoké rajče. Mm -hmm. To znamená, ono to má vlastnosti, odolnosti toho divokého rajčete. Mm -hmm. Ale z nějaký odrůdy, tyčkový, mám, mám asi podezření, která to byla ten uh -huh. rok, prostě nějaká biodynamická odrůda, kterou jsem měla z Rakouska, uh -huh. tak, se, tak se tam namíchalo uh, namíchala uh, velikost. Takže mám vlastně jako větší uh, rajčata, který jsou pořád vlastně zdraví, odolný a ten habitus týky tak je takový jako drobný. To znamená, když je něco drobný a fouká tím dobře vítr, uh -huh. tak to netrpí na plísně, uh -huh. jo? protože rajčata trpí na plíseň bramborovou, to všichni víme. Takže je potřeba je pěstovat tak, aby, aby se o sebe nevomlacovaly ne, ne, ty, ty rostliny. Mm -hmm. Někdy je vylamujeme, někdy je nevylamujeme, to je na každém vlastně. Mm -hmm. Vždycky s rajčatama pracujeme, když šaháme na ně, jenom když jsou úplně suchý. Jo, mm -hmm. to je to jako důležitý pravidlo. Když prostě něco trpí na plíseň, tak si to spojíme s tím, že je to vlhko, že vlhko je to omezující a že v ten moment se k tomu prostě chováme velmi opatrně. Jasně. Nebo tam vůbec nechodíme mm -hmm. prostě. No. no takže zpátky k tomu seminaření. Ano, rajčata, papriky, že jo, mm -hmm. tam je prostě krásná um, ta jistota. Uh, a když pak budete pokročilí, tak si prostě uh, tak si risknete něco, co je dvouletá rostlina, mm -hmm. Z těch jednoduchých zase je to třeba přesně to topolovka. Jo? Ty dvouletý se chovají takže že um, první rok vám udělají nějakou listovou sklizeň, kmín třeba se takhle mm -hmm. pěstuje taky, uh, a, a druhý rok vy se dočkáte vlastně toho, toho osiva. Tak kde jsou... musí mm -hmm. přezimovat ta rostlina? Jo, uh, to se týká těch bezpečných, co se vám nespráší s někým divokým. jo. Když se, diva, když se pak bavíme o zelenině, tak to už je pak docela vyšší dívčí, uh, protože vlastně ta kořenová zelenina, co my známe, mm -hmm. tak my ji vlastně jíme tu první zimu a ona by, aby dala semínka, tak potřebuje vlastně přežít tu zimu někde ve sklepě, suchej, no, chladný, mm -hmm. ne tak mokrý vlastně vlhký sklep, mm -hmm. v něčem, co čemu se říká semenačky, to jsou ty rostliny. Uh, musí přežít to srdíčko, aby vlastně druhý rok to vykvetlo. Mm -hmm. A vy uh, v ideálním případě máte těch rostlin aspoň 12, mm -hmm. to zlatý pravidlo, Aha. aspoň 12. U některých druhů jich stačí pět, ale u některých zase 20, takže ta 12 je dobrý si pamatovat. Um, abyste vlastně zamezili tomu, že, že vám zdegeneruje ta odrůda. Ano. Jo? Takže když budete mít prostě nějaký prostě pasteňák nebo petržel nebo mm -hmm. něco, tak potřebujete mít vlastně tady těch rostlin na druhý rok. Um, to vám krásně vykvete, vy tomu dáte nějaký tyčky a přivážete to, aby se vám to nezlomilo, než dozrajou mm -hmm. ty semínka. Pak je pozbíráte a máte jich mraky, máte jich strašně moc. A podle toho, jak je budete uchovávat, tak vám vydrží vlastně 4, 5, 6, 10 mm -hmm. let. A teď je potom rozdíl, jak, jak dlouho oni si udrželi tu klíčivost. Některé ty druhy zrovna ty mrkvovitý 4, 5, 6 let je úplně mm -hmm. v pohodě. Víte, že kukuřici našli po 100 tisíci letech někde v písku a mm -hmm. pořád klíčela, takže mm -hmm. tam je tak klíčivost dlouhá. Saláty jsou tak dva, tři roky. A dýně nejčastěji taky, že pěstujeme nebo ty typovité, tak ty vám taky vydrží prostě 5, 6 let. A u čeho to nevydrží dlouho, jsou, když byste náhodou semenařili uh, nějaký cibuloviny, to znamená pažitku, cibuli, tam Ty mají klíčivost jeden rok, takže ty jo. musíte vysejt hned druhý rok. Jo. No a ještě u těch dýní, tam je prostě jako velká, ještě taky vyšší ty jsou velmi rádi cizosprašný, um, takže tam potřebujete vědět, kdo se s kým jako může sprášit. Mm, jo, mm. na to je prostě tabulka, nebo půjdete na přednášku na kurz, můžete to dohledat. <laughs> Pomůže vám v tomto latinský jméno. Uh -huh. Když se něco jmenuje prostě kukurbita pepepo, uh -huh. tak to se vám skříží zase s kukurbitou pepo. Ano. Takže tam patří i, uh, i patizon, uh -huh. i cuketa, uh -huh. i dýně olejná. Uh -huh. ano. Jo? Takže když budete mít tyhle rostliny ve, stejnou, ve stejný rok, nebo váš soused, na zahrádce, uh -huh. tak protože je opilovaná včelou a včelí uh -huh. tady kilometry, mají to rádi, a čmeláci taky, tak vám to můžou skřížit. A vy něco, co vypadá jako patizon, ještě ten první rok úplně v pohodě. Zasadíte to semínko, ale druhý mm. rok to bude už patizono cuketa. Jasne. jo Nebo naopak. A uh, už to může být jako míň chutný. Mm -hmm. A pak je druhá skupina těch prostě hokajt, že jo, mm -hmm. to jsou ty um, to jsou ty druhá mm, no, skupina Hokkaid, to jsou Ježišmar, ty si nespomenu. No, to jsou Kokorbita Maxima, děkuju. Mm. Uhum. A tam uhum. patří kromě toho Hokkaida, tam patří i takový ten Goliáš, taková ta uhum. obrovská dýně, co lidi pěstují uh, pro zvířata, uhum. na jídlo, ale patří tam i ty dýně okrasné, ty uhum. malinkatý, uhum. krásný, věci, které jsou ale hrozně hořký. To už potom vůbec není jedlý. A to, když se vám ta hořkost vlastně dostane do vašeho Hokkaida, tak to bude časem hnusné, a hnusný. A hnusný. No a tady nám velmi pomůže, jako proč nás to vůbec zajímá. Jo? Samozřejmě chceme semenařit jenom to, co nám potom bude chutnat, druhý, třetí rok. Um, Dýně její předchůdce vlastně, že jo, z Ameriky, mm -hmm. střední Ameriky, to, co nás jako lidi první zajímalo na těch, mm. na těch dýních, byly ty mastný semínka. Mm -hmm. A ten zbytek té rostliny byl hořkej. Mm. aby odradil jakýkoliv zvířata a lidi, aby to vůbec žrali. Mm -hmm. jo? Takže ta její hořkost je přirozená vlastnost. To je to, kam se nám to bude přirozeně vracet, Jasně. když si nedáme pozor při té selekci. jo? Vokurkám se to děje taky vlastně. Uh, hořký vokurky už nechcete semenařit, prostě to nejeste. Není to, že, to z, toho, že z toho umřete, je to tak hnusný, že se nebudete nutit to jíst, jo. Když byste to přehnali, nebo bude nějaký slabý jedinec, nebo děcko, tak prostě mu bude tak zle, že se fakt jako hmm. poblije, hmm. může si opravdu jako ublížit a dehydrovat se, to nechcem, jo. Hmm. Ale je potřeba tohle o těch rostlinách vědět a vážit si toho, že jsme to teda tím šlechtiním dovedli tam, že ta dužnina je prostě chutná hmm. a tohle na ní chceme vlastně jako udržovat. Jasně. No. Takže vlastně pustit se tou cestou, že se budete snažit zjistit, jaký je původ těch rostlin, vám, vám zapraje to někdy hrozně mm. dobrodružný, mm. to jsou fakt jako příběhy. Že? Mm. A dneska ty zdroje jsou široký. Prostě já vám ani neřeknu, z jakých knížek to budete čerpat, protože já to mám buď od svých prostě různých užitelů, nebo z různých. Mm. Jako v různých knihách se dozvíte věci, jo? to můžou být klidně pohádkové knihy. Mm. A pak samozřejmě nějaký seminářské příručky, ale na webu je toho spousta. Takže mm. prostě jako brouzdejme, dokud to jde, a baví nás to. Mm. Uh, šetřeme oči samozřejmě zároveň, ale což ten karoten v, tý, v tom Hokkaidu, to nám pomůže, to je jako fajn. Uh, ale co chci říct, je, že nám to vlastně pomůže k tomu pochopení, proč ty kitky se chovají vlastně, Jasne. jak se chovají na té zahradě a jak jim to udělat prostě příjemný. No. Uh -huh. Uh -huh. Mně ještě napadá, když teda máš ty sazeničky od té kamarádky, mm -hmm. tak to ti pěstuje ze tvých semínek nebo z vlastních semínek? Uh, já bych ji asi mohla dát svoje, mm -hmm. uh, um, ale vlastně to, co teda já si přesto pěstuju, mm -hmm. jo, já prostě od ní budu mít nějaký Uh, co pak mám od ní, prostě nějakých pár sazenic, Ježišmarja, ona má nějaký special, prostě mangol, nějaký jarní kapusty, mm -hmm. takový ty první věci, mm -hmm. co já prostě jako vůbec nemám, ani nemám tu aspiraci. Uh, jinak já potom samozřejmě v březnu rozházím ty věci na Rozházíš záhon, to už vním. mi roste, jo, nějaký uh, přesně ty rukoly a špenáty a um, co třeba mi mraky, uh, nějaký koriander prostě už bude obrážet a nějaký celer. Jo, vodní od ní jsem měla třeba celer zapíkatej protože to se prostě začíná fakt jako brzo. Rajčata, vlastně teďka jsem udělala dohodu vlastně s mojí maminkou, která je prostě, že jo, penzistá, penzistka teda, takže má, má, ty, všechny ty věci, co já nemám, jo, ona má čas, prostor v tom svém světlém baráku, má tam teplo pravidelně, protože nikam moc nejezdí, jo. a že jo, kompost prostě si dělá, takže uh, a ji pak třeba pomůžu to přepikírovat. Jinak uh, bych mohla dělat rajčata později, zkusila jsem to, ale jako nic moc. Uh, pak se nedočkám té úrody, i, ale nevíme, jaká bude prostě hmm. jako ta sezóna, že jo. A, a dýně si pěstu sama, to už se dává vlastně v polovině tak dubna, dob, takže to už není problém, jo. Ty, ty cukety a dýně, ty už vlastně jako pěstu ze svého. No. Takže vlastně nevím, na co se ptala. Jo, mohla bych jí dát i svoje semínka, určitě, ale vlastně uh, nejspíš bych jídla semínka toho, co se nařejmí kámoši v Rakousku, takže ty zdroje máme stejný prostě, jo, a anebo prostě Archanoemova, mm -hmm. anebo samozřejmě Permasemínka, že jo, mm -hmm. no, tak prostě zdravíme Marka Kvapila, tak, určitě. <laughs> zdravíme. Co bys doporučila, co na té zahradě nejvíc usnadňuje práci? Mm -hmm. No rozhodně vám nejvíc usnadní práci, když si tam uděláte pořádnou lavičku. <laughs> která klidně může mít klidně ten lavička klidně může být okraj vašeho záhona. Protože to vás navede k tomu, že že ty věci budete pozorovat, jo? že tam hmm. a možná já to úplně chápu, že lidi jsou někdy jako nastartovaný, že chtějí hmm. prostě to jídlo, a já taky jsem tím prošla, jo? A když mi někdo tenkrát říkal uklidni se, tak se říká prostě já potřebuji ty věci dělat, chci dělat, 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 Jasně, takže jo. Takže já hmm. jsem teďka takový ten zpomalovač vlastně, aby jsme to dělali prostě rozumně, jo, to hmm. jako jo. Hale, rozhodně vám pomůže uh, mít vyřešeno, kam budete chodit pro vodu, mm -hmm. jo. Uh, samozřejmě, všichni se snažíme pěstovat bez toho, aby jsme museli zalévat. Mm -hmm. ty vytrvalé věci tak rostou pěkně, Um, ale pokud budete pěstovat něco intenzivně a má to být šťavnatý, tak se prostě bez vody neobejdeme, jo? Mm -hmm. nebo při přesazování nějakých věcí. Takže dobře si rozmyslete, odkud budete nosit tu vodu, abyste se nesedřeli, a nebo teda tak, aby vás to bavilo, prostě, jo, trénovat ty bicepsy a pořídte si prostě kvalitní konev, aby vám nevylítával ten to kropítko, to vás bude rozčilovat samozřejmě strašně. Um, takže sbírat tu vodu, to si myslím, že je určitě dobrý. Mm, určitě si veďte záznamy nějaký, protože mm -hmm. to vám vlastně usnadní každý další krok potom. Mm -hmm, jo. Ať už je to nějaký označování si řádek. Pokud jste třeba ještě někde navíc jako s někým, jo? že se střídáte mm -hmm. na té ploše, komunitní zahrada nebo i v rodině, tak, tak se nějak jako domluvte, že když tam někdo něco udělá, tak dá mm -hmm. nějakým způsobem prostě hlášku, jo? hlášku. Prostě tyčky, papírky nebo něco. Um, já určitě si, já si teda píšu ještě pořád uh, takový prostě jako zahradní deník nebo zahradní knihu, mm -hmm. jo, takže ty plochy mám rozepsaný a píšu si tam vlastně co seju a pak třeba vím, když jsou to speciálně, když jsou to pak vaše semínka, tak potřebujete mít zpětnou vazbu, jak vám rostou nebo nerostou, mm -hmm. takže si pak prostě děláte značku, tak tohle neklíčilo, takže nic, protože Přesně. ano, u něčeho stihneme testy klíčivosti, mm -hmm. ale u něčeho prostě ne, že jo. Mm -hmm. mm. No, um, takže to. Rozhodně vám doporučím, naučte se prostě pěstovat um, řekvičky na ty šešule. To je prostě úplně největší mňamouza vlastně. Um, řekvičky jako takový Kdy začínáme, tak prostě někdy jsou hořký, prožraný a tak dál, ale sklidíme pořád jenom vždycky tu jednu polovičku. Přesně, <laughs> jo, ale to, co vám potom vykvět, ty květy jsou sladký, <laughs> samozřejmě, protože v květech všech těch uh, hořticových vlastně, že jo, i ty i ty hořtice i rukoly i řeřichy, uh, v těch květech je vždycky nějaký um, nektár, který je sladký. <laughs> Takže nebojte se jíst vlastně květy tady z těch rostlin. A když je necháte prostě dozrát, tak oni pak mají takový, On to vypadá jako lusky, ale botanicky to šešule, jo. A když jsou malinký, tak jsou sladký, jsou takový sladko pálivý. Pak začínají být takový už jako, um, už, uh, už, jako hodně pálivý, až jako do papírova, tak to je moc, to už pak zase čekáte na semínka. A z toho uděláte obrovskou sklizeň a mraky salátů, nebo to pak hodíte na pánev prostě a, a opražíte, osmažíte. Uh, nebo zavaříte prostě jako na, na, zimu. Takže to si myslím, že je typ pro pro malý plochy, mm, i pro ty mm. začátečníky, jako jo, nechte prostě vykvéct ty věci. Stejně jako když vám nepůjde celér, tak se nezlobte na ten celér, jeste to listí z toho, <laughs> nechte ho tam v té zimě mm. a druhý rok vám vykvete a udělá semínka mm. a semínka celeru se v ayurvedě používají a tomu koření se říká ajvan nebo ajvajen, mm -hmm. jo, a chováte se k tomu úplně stejně, jako je římský kmín. římský kmín u nás nevypistujeme, protože Jasný. u nás není tak teplo ale ten ten celerový semínko je vlastně aromatický. Úplně vám to prostě vystačí. Mm -hmm. tak Takže Tak mně přijde, že, no. že uh, si to vlastně tak hezky jako schrnula do toho, že prostě pozorovat to, co nám uh, jde na té zahradě, uh, nám mm. usnadní práci, možná to natlačit... Uh, přes tam, kde to nejde, kde jo. nám ty rostlinky jako mm. neprosperujou, soustředit se na to, kde prosperují. Mm. A, a vlastně mm, díky tomu získat jako maximum z té úrody. A to, a to hodně souvisí s tím pozorováním. Musíme prostě vidět, co no. se tam... Čemu se tam daří a s tou lavičkou. No, yeah, prostě, no jasně. Uh, jo. Protože na té stavě... lavičce se přinutíte napsat si ten záznam. No, no, no. Možná. Jo, a že to, to vás fakt posune i ty vaše pak sousedy, že řeknete hele, tady roste dobře tohle a tohle ne. Mm, mm. Speciálně pokud třeba jste lidi ve vnitro bloku, jo, to mm. se strašně jako lákavý tam něco pěstovat. Mm. Ale pokud ty baráky kolem vás jsou vysoký, tak je to vlastně mm. hrozně nevýhodná mm. pozice. A musíte být jako velmi, uh, velmi šikovný, co tam prostě půjde a co ne. Mm. Nejspíš tam půjdou ty listové a ne ty mm -hmm. plodové, protože se tam nebude prostě ten výklad, jo, sluníčko mm -hmm. a nebude se tam hejbat ten, uh, ten vzduch, takže tohle prostě, tohle přijmout a když prostě se budete pouštět do nových věcí, mm -hmm. tak se pouštět jako uh, postupně, jo, zase otřepaný pravidlo, uh, začněte prostě aspoň s polovinou toho, co víte, jak dopadne. Mm -hmm. A, a malinko si přiberte těch nových, protože jinak to nemusíte, nemusíte potom stíhat. Pomalu. A pak bude jako, hodně zklamání. Jo? Tak je dobrý mít jenom prostě tři zklamání a, a deset úspěchů vlastně, každý ten rok, jo, a pochválit se a tak. Tak, tak to je dobrý. No? Takže, ne, takže jako zkoušet nové věci a, a vez si prostě ten, ten záznam z ten toho. Záznam a pak to, to prostě pozorovat. společně s někým si. Sí, a dneska je to skvělý, každý má ten telefon, tak si to prostě můžete vyfotit do toho, nemusíte mm. psát ty věci, jo? ale. Pak, pak víte, jak se, jak se k těm datům třeba dostat, mm. no, informacím. Mm. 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 Tak já myslím, že jsme toho dneska na, načukli opravdu hodně, tak budeme mít další uh, typy na témata. Uh, já ti moc děkuju, Katko, že jsi tady se mnou dneska byla a že si se mnou sdílela náš uh, prostor zahradního dobrodružství. Mm. A budu se těšit, že snad si ještě někdy se popovídáme spolu. No, já děkuji za pozvání, všem držím palce, jestli jste plevel, naučte se, naužte se každej, každej týden jednu novou kitku a, a budeme všichni odolní a zdraví. Určitě. A ať vám to klíčí. Ať vám to klíčí.